Dobrý den, poprosím už o usazení a především poprosím zase jako obvykle na začátku o vypnutí nebo stišení vašich mobilních telefonů. Předem vám za to velmi děkuji. A teďka už nebudu dále zdržovat a je mi velkou cti, že zde mohu přivítat dnešního jména přednášejícího, kterým je pan Věrko Rokita z Matematicko-fyzikální fakulty z katedry matematické analýzy. A dneska jsme se domluvili na téma Riemannovy hypotézy u příležitosti 160 let od formulace této hypotézy. Takže já mu moc děkuji, že mezi nás přišel a dávám mu slovo. Takže já děkuju za uvedení, doufám, že budu slyšet až dozadu, budu se snažit křičet, přestože jsem trošku indisponován po čerstvě prodělané viróze. Pan kolega už vám rozklíčoval tady tahle ta písmenka, takže už ani nemusím. Jakožto nemimo pražský přednášející vás stejně vyzývám, abyste přispěli do klobouku. A dneska si budeme povídat o Riemannově hypotéze, jak jsme se domluvili s panem kolegou. Já bych možná na začátek řekl, že jsme se domluvili, aby to bylo víceméně populárně naučné, čili aby tam nebylo příliš matematiky. Jak se tak dívám, tak možná to mohlo být klidně trošku víc matematické, protože tady vidím spousty matfizáků a jim podobných, takže pokud vám to bude připadat málo náročné, tak se eventuálně můžeme třeba v té neformální části diskuse pobavit i o složitějších záležitostech. Riemannova hypotéza je jeden z nejtěžších problémů současnosti. Samozřejmě je potřeba to brát s rezervou. Určitě existují těžší problémy současnosti, ekologické a podobně, ale z hlediska matematického je to určitě velice, velice těžký problém a za chviličku se dozvíme, že i největší mozky 19. století si nebyly jisty, zda se ho vůbec kdy podaří vyřešit. Já bych možná začal jedním obrázkem jednoho pána, který není úplně typický pro toho pána. Nevím, kdo ho pozná na tomto obrázku. Pokud ho nepoznáte, tak tady promítnu čerstvější obrázek z loňského podzimu. Jde o pana Michaela Aťaha, nebo Aťaha, podle toho, jak to chcete vyslovovat. Pána, který loni na podzim prohlásil a pustil do světa, že se mu podařilo dokázat Riemannovu hypotézu. A přestože se od té doby na něj spustila taková vlna poměrně pejorativních názorů, že teda nemá chodit na trh s něčím, co není tak zcela důkaz, tak já bych se spíš zastal toho, že obdivuji člověka, který v takto pokročilém věku dá v podstatě všanc své jméno nositele Fieldsovy medaile a Abelovy ceny, co jsou dvě nejdůležitější ocenění matematiky a je možná na prstech jedné nebo dvou rukou možno spočítat laureáty obou těchto dvou cen. Pan Aťah se nedožil svých 90 dubnových, zemřel letos v lednu a tedy věnujeme mu jaksi symbolicky tohleto povídání. To, co je tam upřímně řečeno napsáno, tak je taky velice důležité. Takto se matematici dívají na svět, že nejenom pravda, ale i krása je, to zní tak jako politicky tohle heslo, ale to mi tak jako spíš vyklouzlo, že ta krása je v matematice taky velice důležitá a Riemannova hypotéza je věc, která v sobě kombinuje matematickou pravdu a matematickou krásu. Říká se, že na začátek má být buď citát nebo historka, tak já jsem si to dovolil sloučit do jednoho bodu. Říká se o Davidu Hilbertovi, což byl jeden z největších matematiků. Možná, kdyby se dělali žebříčky matematiků, tak by se určitě dostal do top 10, i když takové žebříčky pochopitelně nemají asi žádný smysl říkat, kdo byla dvojka a kdo trojka. Ale ono se vypráví o císaři Friedrichu Barbarosovi, že po 500 letech obživne a podívá se, co jsme tady s tou jeho říší římskou provedli, tak oni se zeptali, co by dělal Hilbert a okamžitě odpověděl, že by se zeptal, jestli už někdo dokázal Riemannovu hypotézu. Z toho plynou dvě věci. Jednak, že si Hilbert byl vědom toho, že Riemannova hypotéza je strašně důležitá a taky, že si byl vědom toho, že je strašně těžká. Protože když dal prostor 500 let na to,
aby, on se po těch 500 letech nechce zeptat, ukažte mi ten důkaz. On se chce zeptat, je to už dokázaný pro Boha. Takže když jsme o těch slavných pánech, tak do top ten by se určitě dostal taky Bernard Riemann. A když jsme o toho, že pan Michael Jeťák se dožil téměř 90, tak si všimněte, že Bernardu Riemannovi bylo vyměřeno mnohem méně, necelých 40 let, a přesto dokázal spousty a spousty matematiky, a nejen matematiky, vymyslet. O čem bude dneska řeč? No, především bychom si měli vyjasnit, co to je ta Riemannova hypotéza. Tady se omlouvám, že předpokládám, že třeba jsou mezi vámi takoví, kteří ani nevědí, co to je, takže pro ty bude tato část přednášky a těm ostatním se tedy omlouvám, že to třeba vědí. Za to se jim samozřejmě neomlouvám, omlouvám se jim za to, za to, že jim to řeknu ještě jednou. Samozřejmě je důležité si říct, proč Riemannova hypotéza, proč je důležitá a co od ní matematici očekávají. No především to, že má velice úzkou a blízkou souvislost s prvočísly a hlavně s jejich rozložením, což je pro matematiky velice zásadní otázka. Ale ukazuje se, že nejen prvočísla, ale že Riemannova hypotéza má veliký vliv na jiné vědní obory a že s nima úzce spjatá nejenom s tím proklamovaným kódováním a šifrováním, s kterým je spjata prostřednictvím prvočísel, ale také překvapivě třeba s kvantovou fyzikou v poslední době, poslední dobou, myslím třeba 50 let nebo něco takového. No a samozřejmě ve smyslu výroku Michaela Eťaha se vám pokusím sdělit aspoň trochu z té krásy, která uvnitř a kolem Riemannovy hypotézy existuje. Tak pojďme rovnou na věc. Přestože předpokládám, že ne všichni vědí, co to je Riemannova hypotéza, tak se pokusím sformulovat tuto hypotézu, byť v pojmech, které zatím třeba nemusí být jasné. Riemannova hypotéza je jakési tvrzení o tom, jak jsou rozmístěny kořeny jakési velice složité funkce. Všimněte si tam toho slova netriviální, protože o tom se budeme za chviličku bavit. A ta funkce není jenom tak nějaká. To, o čem se budeme bavit, nebude přímo ta funkce, s kterou Riemann začal pracovat, ale takzvané její analytické prodloužení. Jakmile se pobavíme o tom, co to je Riemannova funkce zeta a co to je analytické prodloužení a co to je do komplexní roviny a co to je netriviální kořen, tak budeme už velice blízko tomu, abychom si vysvětlili, co tady tenhle ten výrok v rámečku znamená. Zatím ho berme jenom jakýsi shluk slov a uvědomme si, že některá tvrzení, a to je právě případ toho tvrzení v rámečku, můžou přinášet více otázek než odpovědí a já se pokusím na ty otázky ty odpovědi tady dá. Takže především, co je to Riemannova funkce zeta? Co to je ono analytické prodloužení do komplexní roviny? Proč se bavíme o něčem jako netriviální kořen? Znamená to třeba, že jsou nějaké triviální kořeny? A proč se to vlastně celý dělá? Že? To je to nejdůležitější. To se nás vždycky ptají, když nám chtějí dát peníze, k čemu ta naše matika je. A my vždycky říkáme, lidi, je to krásný. Všechno je krásné. No ale ještě než se vydáme na cestě k Riemannově funkci zeta, tak se pobavíme částečně o tom na jedné velice jednoduché funkci, nebo jednodušší, ona tam bude obsahovat nekonečný součet, takže je otázka, co to je jednoduchost vlastně. Pobavíme se o tom, co to je ono analytické prodloužení na jednodušším případě a protože se tam mluvilo o analytickém prodloužení do komplexní roviny, tak se taky pro jistotu pobavíme o tom, co to je komplexní rovina a co to jsou komplexní čísla. Vidíte, že to beru poměrně z gruntu. Neberu to jako Sheldon Cooper, že si začneme někde o nějakém slunném pobřeží severního Řecka, ale půjdeme do nějakého toho Gaussova věku, kdy si lidé uvědomili, že místo přímky reálných čísel se také můžou pustit do roviny, ve které se geometricky interpretují čísla komplexní. V podstatě si to každý z nás může představit jako jakési souřadnice bodů v rovině, kde první souřadnice reprezentuje reálnou složku toho komplexního čísla a ta druhá souřadnice na té kolmé ose její imaginární složku, možná už jste slyšeli o čísle i,
které je definováno jako odmocnina z minus jedné, takže třeba číslo 1 minus 4i znamená pohni se 1 doprava a 4 dolů. Komplexní rovina je velice příjemná, velice z matematického pohledu velice elegantní, protože dovoluje matematikům dělat spousty a spousty úprav, které by nemohly dělat mezi reálnými čísly, ale z toho hlediska geometrického tady je napsáno místo přímky máme rovinu, to je myšleno, že místo přímky čísel máme najednou rovinu čísel. Ale skrývá to v sobě taky jeden velice důležitý a obtížný zádrhel, a totiž to, že to naráží na představivost lidskou. Totiž když máte funkci, která pracuje pouze s reálnými čísly a má reálné hodnoty, tak si ji často člověk kreslí do grafu, kde na vodorovné části jsou proměnné, které dosazujeme do té funkce, a na tu svislou část se vynášíme hodnoty. To, co vyjde, tomu se pak říká graf. Je to teda funkce, která pracuje na jednorozměrných číslech reálných, zobrazuje do jednorozměrných čísel reálných a výsledkem je, že potřebuje dva rozměry na to, abychom si nakreslili její graf. A teď si představte, že máte proměnou, která je reprezentována body ve dvourozměrné rovině. A pokud je zobrazíte také do dvourozměrné roviny komplexních čísel, tak k zobrazení jeho grafu potřebujete 2 plus 2, neboli 4 dimenze. A v tom okamžiku se ztrácí to, co je nejdůležitější pro matematiku. Představivost. Představit si, jak to tam vypadá, je ve čtyřech dimenzích velice obtížné a proto je tak strašně složité zacházet s funkcemi, které pracují na komplexních číslech a mají komplexní hodnoty. A druhé takové pozorování, já tady nebudu dělat úvod o komplexní analýzy, tohle jsou jediné dva obrázky, které jsem si připravil na komplexní čísla, protože to, o čem je taky potřeba si říct, je, že pojem vzdálenosti, neboli absolutní hodnoty, má v reálném a komplexním světě naprosto jinou geometrickou interpretaci. Zatímco v reálném světě množina těch bodů, které jsou v absolutní hodnotě menší než jedna, jsou prostě tyto body na reálné přímce. Všechno od minus jedničky do jedničky, kromě těch dvou bodů. Zatímco v komplexní rovině je to celý kruh čísel. Všechna čísla uvnitř toho kruhu mají v komplexní rovině absolutní hodnotu menší než jedna, neboli čteme vzdálenost od počátku menší než jedna. Takže nejenom, že místo přímky máme rovinu, ale i místo úsečky máme kruh, což situaci částečně zjednodušuje a částečně komplikuje, ještě uvidíme. A to, co jsem řekl, že budeme přistupovat k Riemannově funkci tak, že k ní postupně dojdeme tím, že se budeme dívat na trochu jinou funkci, tak to teďka budeme realizovat. Toto je ta trochu jiná funkce. Možná to vypadá jako řada, ale ono je to funkce, protože funkce je předpis, do kterého, když za x něco dosadíte, tak vám něco vyjde. Tady je potřeba si představit, že když do toho třeba dosadíte nějaké číslo, tak vaším úkolem je posčítat tuhletu řadu pro to konkrétní číslo, obdržet výsledek, to bude funkční hodnota. Například, když tam dosadím nulu, tak dostanu evidentně číslo 1, a když tam třeba za x dosadím jedničku, no tak aspoň intuitivně si můžeme říct, že očekáváme, že ten výsledek bude něco jako nekonečno. A my teďka s tou řadou budeme něco provádět, ale to, co s ní budeme provádět, tak pro matematiky samozřejmě, kolegy matfizáky, kteří už mají alespoň zkoušku z druhého semestru matematické analýzy za sebou, tak ví, že to, co tady budu provádět, se dá provádět s řadou jenom tehdy, když je její součet konečný, protože já s tou řadou budu manipulovat. A my si o téhleté řadě dokonce můžeme říct, kdy tato řada má konečný součet, neboli matematicky, že konverguje. Ono je to totiž geometrická řada. Geometrická řada se vyznačuje tím, že je to řada čísel, přičemž každý následující člen vzniknul z předchozího přenásobením stejným číslem, v tomto případě číslem x. Z jednoho členu na druhý se dostanu vynásobením číslem x. A tato řada má konečný součet jenom, když to x v absolutní hodnotě, neboli kvocient té řady je menší než 1. To absolutní hodnota x je menší než 1. Doufám, že vám tam zajiskřilo v hlavě ten předchozí obrázek, že pro reálná čísla je to úsečka, kdežto pro komplexní čísla je to celý kroužek.
Zatím je to jednoduchý, vidím, na některých tvářích. A my ten součet si takto formálně označíme a uděláme trik, který pravděpodobně všichni znáte, někteří už možná ze střední školy, někteří z prvního ročníku vysoké školy, že si to vynásobím xem. Když si to vynásobím xem, tak si všimněte, že z jedničky se stane minus x, x se stane minus x na druhou a všimněte si, že jsem to takto schválně posunul o jedno desetinné místo, jak bych to opticky popsal. Takže vidíte, že když tyhle ty dva řádky sečteme, takže vpravo dostaneme něco jako jednou minus x krát ten součet a vpravo se vyruší, jak se nesprávně, ale hezky říká, všechny ty členy, které jsou tam stejný, akorát s opačným znamínkem. A vy vidíte, že se nám podařilo tu řadu takzvaně sečíst. Vidíte, že ten předpis pro tady tohleto sčítání se dá vyjádřit poměrně jednoduchým vzorečkem. A znova říkám, ti, co znají geometrickou řadu, tak se mohlo říct rovnou, toto je vzorec pro součet geometrické řady. A ono, když se řekne populárně naučná přednáška, tak si člověk představí takový ty babičky, co přijdou na přednášku z třetího věku a tak, tak. Takže jsem to vzal trošičku z gruntu. No ale co jsem chtěl tady říct, je to, že celý tento proces samozřejmě funguje. Tím netvrdím, že tohle by asi... No, dobře. Takže tady je potřeba vidět, že celý tenhle ten proces je možný provádět opravdu jenom tehdy, když tady tohleto je menší než jedna v absolutní hodnotě. A to, co s tím za chviličku budu provádět, to je, že tam začnu dosazovat jiná čísla. Už prosím vás, bude něco, čemu se říká zobecnění. Čili abych zopakoval, my jsme se dostali do situace, kdy jsme odvodili tady tuhletu rovnost. A já bych chtěl zdůraznit, že zatímco tohleto dává výsledek jen pro x v absolutní hodnotě menší než jedna, tak v principu, když se na tohleto podíváte, tady není žádné omezení, proč by tam člověk nemohl dosadit třeba 16. Jediné, co nemůžete dosadit tady do té levé strany, je bod 1. Můžete to třeba počítat nějak ve smyslu limity, ale nemůžete tam přímo tu jedničku vrazit, protože byste dostali 1 dělená nulou. Ale jinak můžete dosazovat jakékoliv jiné číslo než 1. Dostali jsme se do takové zvláštní situace. My jsme tady odvodili jakousi rovnost, přičemž ta rovnost platí mezi objekty, které jsou definovány na různých množinách. Tento je definován tak, že dává konečný součet pouze uvnitř kruhu nebo úsečky, takže tohle je definováno všude, kromě bodu 1. A tím jsem vám tak nějak jako polopaticky trošičku sdělil, co to je vlastně to analytické prodloužení. Vězte, že pokud tohleto budeme chápat jako jakousi původní funkci, a tu se nám podařilo jakýmsi způsobem vyjádřit jinak pomocí jiné funkce, já je tady označuji fx a gx, takže ta funkce gx je definována na mnohem širší množině, tak se mi podařilo právě udělat prodloužení té funkce. Takže se podívejme na to, jak by se teda to analytické prodloužení, řekněme, u uvozovkách definovalo, protože to úplně přesné, úplně přesná definice není. Ale tak nějak polopaticky analytické prodloužení funkce f do funkce g je funkce g, která je definována v uvozovkách pro více hodnot než funkce f. Samozřejmě se shoduje s f tam, kde je f definovaná, jinak by to samozřejmě nebylo prodloužení. A za třetí, a to je velice důležité, obě ty funkce jsou analytické. Čím jsem vlastně celý problém odsunul na problém jiného slova, že jo? Analytické prodloužení jsem odsunul na problém analytičnosti. A k tomu bych se možná nerad úplně matematicky vyjadřoval, ale v podstatě, když to řeknu matematicky, tak analytičnost znamená, že v daném bodě existuje konečná komplexní první derivace v každém bodě té funkce. A jenom řeknu, že s komplexní derivací je to trošku složitější než normální derivací. A to právě proto, že když, jak jsme si říkali, na reálné funkci derivace reprezentuje něco jako směrnici tečny ke grafu, kdežto v té čtyřrozměrné rovině, kde to je, kde je ten graf té komplexní funkce, ta derivace reprezentuje něco mnohem složitějšího, mnohem složitější objekt. A je otázka, jestli tam ta derivace existuje. Takže pokud si to chceme nějak představit, tak analytické prodloužení je něco jako
hladké napojení toho grafu. Jestliže je nějaký graf funkce, vy se nehlásíte, vy se jenom ohlašujete kolegovi, který přišel. Jo. Nicméně já bych chtěl upozornit, že to hladké napojení není úplně jednoduché, není úplně jednoduchý pojem. A ještě jednou a naposledy bych se rád zmínil o rozdílu mezi reálným a komplexním světem. Zatímco v komplexní rovině je analytické prodloužení určeno jednoznačně a stačí k tomu existence jedné derivace v tom navazujícím bodě nebo v těch navazujících bodech, tak na reálné ose nestačí pro jednoznačnost prodloužení ani shoda ve všech derivacích. To, co je tady v tom rámečku napsáno, je možná trošku složité, možná pomůže obrázek a možná pomůže i nějaká nedokonalá představa, kterou tady zase podle toho, jak mám v oblivě, budu šermovat trošku rukama. Začneme nejprve tím obrázkem. Já jsem řekl, že něco jako hladké napojení v reálném oboru ještě nestačí k jednoznačnosti. Co jsem tím myslel? Myslel jsem tím tohleto. Existují takové funkce, jednu z nich jsem tady nakreslil vlevo od bodu 0, čili pro záporné hodnoty, která skončí tady v tom bodě 0 a vy máte za úkol ji takzvaně hladce napojit. Co to znamená hladce napojit v tomto smyslu? Všechny derivace v tomhle bodě se musí shodovat se všemi derivacemi, které tady přicházejí. Nejenom první derivace, která určuje směrnici tečny, ale i druhá derivace, která určuje poloměr rozkulační kružnice, i třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Čím víc derivací, tím hladší to napojení je. Ale zajímavé je, že v reálném světě ani to, že všechny derivace v těchto bodech se shodují u všech těchto funkcí, věřte nebo nevěřte, to neznamená, že existuje jednoznačné prodloužení té funkce sem do tohohle z toho neznámého světa, kde původně definována nebyla. Vy si možná říkáte, tak já si můžu nakreslit jakýkoliv obrázek a říct, že to není jednoznačný, ale ono jsou to funkce dané funkčními předpisy. Kdo nevěří, může si přepočítat všechny derivace těchto funkcí v bodě 0 a zjistit, že jsou všechny nulové, čili tam skutečně existuje hladké napojení všech těch červených, modrých, fialových, zelených funkcí na tu černou a přitom to není jednoznačné. Zatímco v komplexní rovině se ukazuje, že stačí existence jedné jediné komplexní derivace k tomu, aby to napojení už bylo jednoznačné. Já už jsem řekl, že v komplexní rovině se ta funkce kreslí špatně, protože nad dvourozměrným světem byste měli mít dvourozměrný svět hodnot. Tohle je jenom půlka z toho dvourozměrného světu hodnot. Jenom takzvaná imaginární část. Tohle to určitě nepoznáte, tuhle funkci, přeto imaginární část komplexního logaritmu, ale když si ji takhle vykreslíte některým z vykreslovacích programů, které máme, na rozdíl od Riemanna, který to viděl, tak my si to naťukáme a teprve pak to vidíme. Tak tady jsou taky ty kroužky, které, jak jsem říkal, hrají v komplexní rovině roli úseček, které navazujeme v reálném světě, tak tady jsou to kroužky. A já občas studentům říkám, aby si zkusili představit rozdíl mezi drátkem a plachtou. Ono je to možná špatná představa, ale aspoň trošičku k tomu nějak pomůže. Představte si, že máte měděný drátek a máte za úkol ho pokračovat nějakým hladkým způsobem. No tím, že je ten drátek jednorozměrný, tak to jde spoustou různých způsobů. A když máte plachtu, která je nějakým způsobem vlnitá, nebo nejsou tam žádné hroty, není tam žádný vryb, někdo zacházel s žehličkou tak dobře, že tam není žádné zažehlení. A tu máte nějak prodloužit tak, aby to pokračovalo bez jakýchkoliv dalších vrypů, hrotů, hran, tak si dokážete představit, že jste mnohem víc omezeni, než jenom s tím drátkem, tam si můžete vlastně jakýmkoliv způsobem prodlužovat, než to ta plachta, možná jste to někdy zkusili, když jste si třeba lepili něco z papíru, že někde už tam nejde přilepit další papír, aniž by vám tam nevznikla nějaká složeninka. A to jsme jenom ve dvou dimenzích, když to v komplexní rovině máme čtyřrozměrné grafy. Čím víc dimenzí, tím víc omezení. Takže možná není ani tolik překvapivé, že to analytické prodloužení, a to je to, k čemu směřuju, analytické prodloužení v komplexní rovině je dáno jednoznačně, což je krásná vlastnost,
Protože nám to umožňuje, když máme nějaké funkce definovány jenom někde a my je chceme mít definovány dál, tak na reálné ose máme spousty možností a v podstatě to nemá smysl prodlužovat tu funkci. Ptát se, jaké by asi měla hodnoty, kdyby jsme se s proměnou pohybovali i tam, kde není definovaná. Když to v komplexní rovině to dobrý smysl má, můžeme se ptát, jaké by funkce měla hodnoty, kdybychom ji prodloužili i tam, kde je původně nemá, protože analytické prodloužení v komplexní rovině je definováno jednoznačně. Takže když se vrátíme k té naší pomocné funkci, tak vidíte, že tohle je ta původní funkce, tohle je analytické prodloužení a teď se můžeme začít bavit. Můžeme se začít bavit tím, že do obou stran můžeme dosazovat hodnoty a dívat se, co to vlastně říká tady tato rovnost. Když tam dosadíme jednu polovinu, tak víme, že to bude přesně reprezentovat ten výsledek, tady součet téhle řady, protože tato rovnost byla odvozena pro x, jejichž absolutní hodnota je menší než 1. Čili když to tam dosadíme, určitě si dokážete spočítat polovina, čtvrtina, osmina, šestnáctina. A vpravo si taky dokážete spočítat, když za x dosadím jednu polovinu, co vyjde a vyjde 2. A to je známý výsledek. Jo, možná ho spousta z vás zná spíš ve formě, že tady chybí jednička, že se začíná polovinou. A tím pádem tady taky chybí jednička, vyjde jednička. To je známý problém, který znali už nějaký mezopotámci, že když se vezme půlka dortu, začnete tou půlkou, pak čtvrtka, pak osmina, pak šestnáctina. Takže se blížíte poměrně rychle k tomu celému dortu. Taky se vypráví takový vtip, jak přišli matematici do hospody a jeden říká, abych si dal půl piva, a druhý říká, abych si dal čtvrt piva, a třetí říká, si dám osminku piva, a vrchní říká, rozumím, přišli jste na jedno. Takže vidět, že vrchní uměl sčítat geometrické řady. No, my tam můžeme dosadit nicméně i bod, pro který ta rovnost jaksi ztrácí smysl toho součtu. Tenhle ten bod, pro ten už neplatí tady tato rovnost. Jediné, co, když to dosadíme sem, no tak co dostanete? Dostanete 1 minus 1 plus 1 minus 1. Sudé mocniny dají jedničku, liché mocniny dají minus jedničku. Vpravo dosadíte za x minus 1. Já tam píšu otazník, protože tady je samozřejmě sporné, co to, jestli tam ta rovnost vůbec je, ona byla odvozená jenom pro ta x mezi minus jedničkou a jedničkou ostře. Ale v tomto případě dostaneme jednu polovinu a teďka se můžeme bavit, co ta jedna polovina vlastně znamená. Věřte nebo nevěřte, ono to jakousi interpretaci má. Když si člověk představí, co dělá ten součet, tak on je ten součet postupně 1, 0, 1, 0, jak přičítám a odečítám jedničky. Takže on osciluje mezi jedničkou a nulou. Takže v jakémsi smyslu jeho bilance statistická je jedna polovina. Ale prosím vás, ne, abyste věřili všem těm YouTubeovým numberfilovým kanálům, kde odvozují tento součet na základě tohohle, že buď je to 0 nebo 1, tak si vezmeme průměr. No, tak to tak úplně přesně není. Podívejme se, co se stane, když tam dosadíme dvojku. Tak když tam dosadíme dvojku, tak tato řada velice rychle odkráčí k nekonečnu. Nicméně, když tu dvojku dosadíte doprava, tak dostanete minus 1. Tam už se vůbec nedá jako říct, co to vlastně znamená. Když spousta lidí je naprosto fascinována tím, že se sčítají kladná čísla, dostane se záporný výsledek. Určitě znáte aspoň jednu rovnost tohoto typu. Sečti všechna přirozená čísla a dostaneš minus 1/12, že jo? A v této chvíli je potřeba si ujasnit, co jsme vlastně udělali. Prosím vás, to vpravo, to určitě není součet v těch posledních dvou případech. Nespočetli jsme součet. My jsme té řadě pouze jakýmsi způsobem přiřadili jakousi hodnotu. A pozor, přiřadili jsme jí hodnotu, kterou v tom konkrétním bodě nenabývá ta řada, ale její analytické prodloužení. A to je velice důležité pozorování, že řadě nebo jakékoliv funkci je možno přiřadit také hodnotu mimo její definiční obor. Ale abychom si zaručili, že
jí nepřiřazujeme jakési hodnoty, my jí můžeme přiřadit milion hodnot, tak jí přiřadíme hodnotu právě toho analytického prodloužení, které je určeno jednoznačně. To slovo jednoznačně je tam strašně důležité. A já to slovo pozor, to není součet, tady budu mít, nebo slovo, no je to vlastně věta dokonce. Já tu větu pozor, to není součet, tady budu dneska říkat ještě jednou a v jiném kontextu a znova vás upozorním, že to, co jsme provedli s čímsi, taky není součet toho, ale že to je jenom přiřazení hodnoty na analytickém prodloužení té původní funkce, která v tom prodlouženém bodě už nebyla definována. Takže tolik úvodem, což je krásný. A pojďme konečně na tu Riemannovu zeta funkci. Tak prosím, seznamte se, to je ona. Riemannova zeta funkce je definována jako součet převrácených hodnot všech přirozených čísel umocněných na nějakou mocninu. Symbolický zápis je tenhle. Zápis rozvedený do řady je tenhle ten. Za chviličku si ukážeme krásný Eulerův vztah, který tuhle řadu dává do souvislosti se všemi prvočísly. Ale v této chvíli si musíme říct, že podobně jako tomu bylo u té předchozí řady 1 plus x na druhou plus x na třetí, kde bylo potřeba nejdříve říct, pro jaká x tato řada dává konečný součet, tak i zde je potřeba si nejprve říct, pro jaká s tato řada v klasickém slova smyslu dává konečný součet. A pokud se zaměříme na reálná S, tak tato řada dává konečný součet jenom tehdy, když to S je větší než jedna, nikdy jindy. A určitě víte, kam budu směřovat. Já se budu snažit tuto magickou funkci prodloužit analyticky i pro S menší než jedna. A to bude to, co udělal Riemann. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak ona ta funkce takhle nakreslená vypadá poměrně jednoduše, ale časem zjistíme, že je mnohem složitější. Pro ta S větší než jedna na reálném světě, čili hodnoty reálné nad reálnými hodnotami, vypadá tímhle s tím způsobem. Můžeme se samozřejmě ptát, co se děje třeba konkrétně v tom bodě 1. Tam se zdá, že když to S se blíží jedničce, tak všichni možná cítíme, že hodnota té zeta funkce se bude blížit k nekonečnu a je tomu tak všichni, kdo prošli teorii číselných řad, tak se dříve nebo později, spíš dříve než později seznámili s touto řadou, které se říká harmonická, která se sčítá do nekonečna. Taky se možná někdo seznámil s řadou, které se říká Eulerova nebo řešení bazilejského problému. Je to řada. Všimněte si, že ta dvojka znamená, že tu dvojku dosazuju tedy do těch exponentů, čili když počítám zeta 2, tak počítám zeta v převrácených druhých mocninách. Upřímně řečeno, na tuhle tu řadu bylo někdy v tom příslušném století, když žil Euler, vypsána cena, kdo to první dokáže sečíst, a Euler to dokázal velice krásným trikem sečíst a ukázat, že součet tady tohle je pi na druhou lomeno 6, což bylo tehdy velký překvapení, protože taková krásná racionální čísla, že se sečtou na takovouhle hodnotu, tak já jsem si nebyl jistý, v kterým to bylo století, tak to tam mám pro jistotu napsáno. Takže už si dokážete spočítat, že 1735 je 18. století, jak už tomu tak bývá. Když tam dosadíme trojku, no tak, což je možná zajímavé, jestli víte, nikdo nezná přesný součet tady téhleté řady do teďka. Je to takzvaná Aperiho konstanta. Jmenuje se po matematiku Aperim, který až někdy v 70. letech minulého století dokázal, že tohle číslo je iracionální, ale že by ho napsal v takzvaném uzavřeném tvaru. Samozřejmě, když říkám, že nevíme, jak je to velký, tak tím říkám, že s pomocí počítačů to samozřejmě známe na miliony desetinných míst, ale nikdo nezná takzvaný uzavřený tvar, čili jestli se to dá napsat nějakým tímhle s tím způsobem. A to je mezi náma pro tu zeta funkci typické. Ve všech cudých číslech ji známe. Možná víte, že pokud je tady třeba čtyřka, tak tady je pi na čtvrtou děleno nějakým číslem, a když je tam 180, tak tady je pi na 180, má to velice pěkný rytmus, ale dá se obecně říct, že to je vždycky nějaké racionální číslo krát pi na příslušnou mocninu, ale zajímavé je, že v lichých číslech nevíme téměř nic o téhle té funkci. Kdyby chtěl někdo získat slávu, tak
tohle jste určitě mnohem a mnohem jednodušší než Riemannova hypotéza, ale přesto je to ještě natolik těžké, že to nikdo do dneška neví. Takže to máme Riemannovu funkci definovanou pro reálná čísla a víme, že konečný součet má jenom pro S větší než 1. A teďka to, co tady problikává, a jsem rád, že to funguje, ukazuje, že ono totiž, abychom mohli začít dělat analytické prodloužení, tak tu funkci potřebujeme mít definováno někde na nějakých komplexních číslech a ono se dá ukázat, že tahle ta řada, jakožto klasická řada, se dá sečíst i pro komplexní čísla. Není to úplně jednoduchý, ale dá se to opravdu v ruce nebo na počítači sečíst i pro komplexní čísla za předpokladu, že jejich reálná část je větší než jedna, čili z ničeho nic. Byli jsme jenom na reálné ose pro čísla větší než jedna a teď jsme na celé komplexní polorovině, kde reálná část je větší než jedna, neboli představujeme si to jako něco, co je vpravo od jedničky. A začne to být složitější, protože teď nastoupil Riemann a spočítal, že ta... On ještě neříkal Riemannova funkce, že? On ji říkal zeta funkce. On to písmenko zeta použil jako první, takže kdyby to použil třeba Rx, tak bychom tomu říkali Riemannova R funkce. Dokázal spočítat, jak ta funkce, jak to její jednoznačně definované analytické prodloužení vlevo od jedničky vypadá. A ukázalo se, že má dva naprosto rozdílné výrazy. No tohle to je magie, jako jo. To dá opravdu dost práce a vidíte, že když se podíváte na tu část komplexní roviny, kde reálná složka je menší než nula, čili si to představujete jako rovinu z vašeho pohledu, vlevo od nuly, tak pořád tam ještě zbývá páseček mezi nulou a jedničkou. Tamhle je vlevo, jo? Ne, tamhle je vlevo. Dobře, mi ukazuje tamhle. Pořád tam ještě zbývá páseček a tam je ta definice mnohem složitější. Je tam integrál nekonečná suma, kdežto tady vlevo od nuly. Je to poměrně jednoduchý tvar. Dvě na S tou, to se jako celkem umí, pi na S minus. První tady je něco jako absolutní hodnota S faktoriál, což je, ten, víte, že vykřičník je faktoriál. Jo? To není S, to je... Kdo neví, co je faktoriál? Hurá. Samozřejmě otázka, co s těma S, když to není celý číslo, no tak možná víte, že faktoriál se dá rozšířit i na necelá čísla. V každém případě se dá ta Riemannova funkce, pokud to S je menší než nula, tak se dá poměrně jednoduše spočítat. Podívejme se na tenhle ten vzoreček. Zkusme si ji spočítat třeba v bodě minus jedna. To znamená, že se podívám, to musím použít tenhle ten řádek. Takže budu používat za S minus jedničku. Takže tam mám dvě na minus první, pi na minus druhou, absolutní hodnota minus jedničky jedna, takže tam mám jedna faktoriál, což jsem si oddech, protože to je jednoduchý faktoriál. Sinus minus pi půl a zeta v bodě jedna minus minus jedna, což je zeta dva. Takže vidíte, že jsem zvolil všechno tak, abychom to věděli. Tady máme 1 lomeno 2 pi na druhou, to je tenhle ten celá bambule. Sinus minus pi půl je minus jednička, to jsem nikdy nevěděl a vždycky jsem si to musel znova odvodit. A zeta 2 jsme si spočetli před chvilkou, to je pi na druhou lomeno 6. Pi na druhou se tam vykrátí, něco tam zůstane, něco se tam spočítá, výsledek je minus 1 dvanáctina. A teďka možná stříháte ušima, protože to už jsem tady jednou řekl. Protože když si zinterpretujeme, co je to zeta minus jedna a nedosadíme to do toho analytického prodloužení, ale vrátíme se k tomu původnímu vzorečku, tak to vlastně znamená, jako bychom chtěli dosadit minus jedničku sem. Ale co to znamená, že dvojka je na minus první ve jmenovateli? To znamená, že se dostane do čitatele. A dostáváme onen známý a slavný vzoreček, kde já se velmi ostýchám psát rovnost, protože to není rovnost, protože pozor, to není součet.
No součet je samozřejmě nekonečno. Součet je něco, k čemu se blíží částečné součty. Tady, když to už od dob Gausse víme, jak to vypadá, když sečtu prvních n čísel, to je n krát n minus 1 lomeno, n krát n plus 1 lomeno 2, to je k nekonečnu. Ale lze tomu přiřadit nějakou hodnotu. Lze tomu přiřadit hodnotu analytického prodloužení té původní funkce, která je jednoznačně definovaná. Takže pokud tomu chcete přiřadit nějakou jinou hodnotu, než je klasický součet, který ani nemusíte existovat, tak prosím tomu přiřaďme hodnotu analytického prodloužení a pak tomu musím přiřadit hodnotu minus 1 dvanáctina. Takže v přednášce o Riemannově hypotéze jako mezi výsledek jste se dozvěděli, jak sečíst všechna přirozená čísla. Ale všimněte si, jak se to rovná se vlní. Jo. A už se blížíme k té Riemannově hypotéze. Všimněte si, vzpomínáte si ještě, o čem to bylo? Vzala se zeta funkce, analyticky se prodloužila a mluvilo se něco o jejich netriviálních kořenech. Takže zbývá nám to poslední. Máme zeta funkci, máme ji analyticky prodlouženou a pobavme se o kořenech. Kořeny té zeta funkce, tam se dá velice jednoduše ukázat, že na té původní části, když sčítáte tu řadu napravo od jedničky, takže nikdy ji nemůžete nasčítat tak, abyste tam dostali nulu. Protože tam sčítáte furt něco jako kladný čísla. Byť malinký. Ale můžete dostat nulu, čili kořen té funkce, pokud budete zacházet s jedním z těchto vzorečků. Tak se podívejme nejprve na tenhle, ten se zná být jednodušší. Čili bavíme se, jestli existují nějaké kořeny. Hledejme kořeny. Budeme chvíli počítat, omlouvám se. Jako matematik si to nemůžu odpustit. Budeme se bavit, co se stane, když se pokusíme najít kořeny této zeta funkce pro reálnou složku s menší než 0. To znamená, že vlastně vezmeme tento výraz a položíme ho rovný 0. A teď to budeme upravovat. No tak 2 na s stoupí na s minus první, to se mi tak zdá, že nikdy není rovný nule. Tím se dá skoro vydělit. S absolutní hodnota faktoriál. No tak kdo ví, jak se chová faktoriál na kladných číslech, tak taky ví, že nikde neprotne osu. Čili taky se tím dá vydělit. Není nulový. A podívejme se na tu zetu tady. Tohle je zajímavý vzoreček mezi náma. Jedna hodnota zeta se odkazuje na jinou hodnotu zeta někde jinde. A všimněte si, že zeta, když to S je záporný, tak se odkazuje na zetu v kladných bodech, protože tady je jedna minus něco záporného, čili jedna plus něco kladného. Dostáváme se do té části roviny, kde ta zeta je definována klasicky. Takže zetu v neznámé oblasti počítáme pomocí zety ve známé oblasti a tam víme, že ta zeta nemá žádné kořeny. Takže tím vlastně taky můžeme vidět. Jediné, kde můžou být ty kořeny, je tady v této části. Takže se to vlastně redukuje na jakousi střední školu, kdy je sinus nulový. No sinus je nulový tehdy, když ta proměnná je n násobek pi, neboli když to s je sudý číslo, když to vynásobím dvěma a vydělím pi. Ale bavili jsme se, že to s je záporný, čili ono jsou to jenom záporný sudý čísla. Tady zatím připouštíme všechno, ale ten vzoreček platí jenom pro záporná. No a prosím, to je něco, čemu se říká triviální kořeny zeta funkce, protože nehledě na to, že jsme od Riemanna převzali tenhle vzoreček, který je teda těžký odvodit, tak jinak nám to trvalo tady 4 řádky, že jsme ty kořeny spočetli. Proto se jim říká triviální. A teďka je konečně čas si nakreslit obrázek, který je velice důležitý. Zopakujme si. Pravo od bodu 1, tohle je komplexní rovina, nad kterou žije zeta funkce. Vpravo od bodu 1 je zeta funkce definovaná pomocí základního vzorečku. Vlevo od bodu 0 je zeta funkce definovaná pomocí něčeho, čemu se říká funkcionální rovnice, tím myslím tady to modrý. Funkcionální, protože funkce se odkazuje sama na sebe. A pak je tady něco jako kritický pás, ve kterém ta funkce je definovaná pomocí tady tohle z toho strašně složitýho. A tady tohle strašně složitý, tam je velice těžký zjistit, jestli tam existují nějaký S, ve kterým se ta funkce nuluje. To S
které žije v tomto kritickém pásu, má něco jako kritickou přímku, což je osa toho kritického pásu. Když ten kritický pás šahá mezi nulou k jedničce, tak ta osa jde přesně tam, kde protíná reálnou osu v bodě jedna polovina. Matematicky řečeno, je to přímka všech bodů, jejíž reálná složka je jedna polovina a imaginární, to je to, co jezdím nahoru a dolů, jakákoliv. A představte si, že všechny dosud známé kořeny, kromě těchto triviálních, které doteď známe, leží tady na téhleté přímce. Za chvilku si řekneme, kolik jich je. Jsou to netriviální kořeny. A to, co Riemann řekl, je, že všechny netriviální kořeny leží pouze a jenom na této přímce a nikde jinde. Stalo se tak v listopadu 1859, čili to skutečně bude 160 let za chvíli. A Riemann řekl, že všechny netriviální kořeny analytického prodloužení funkce zeta do komplexní roviny jsou umístěny na přímce, která je osou kritického pásu. Doufejme, že za těch 45 minut se mi podařilo vysvětlit všechny ty pojmy, které tady jsou. A že tedy rozumíme tomu, co vlastně ten Riemann řekl. Vem si funkci, jednoznačně ji rozšiř a zkus hledat její kořeny. Jedny jsou lehký. Tady ani tady už žádný jiný nemůžou být, protože tady je to pořád kladný a tady jsme spočetli všechny a byly to jenom tyhle. Jediný zbývající jsou v tomhle pásu, teoreticky můžou být kdekoliv v tomhle pásu, ale Riemann tvrdí, že jsou přesně jenom na té ose. A to je ta jeho slavná hypotéza. Takže ji máme sformulovánu. A z hlediska historického a lehkého takového oddechu v přednášce je možná se možný podívat na ten originální Riemannův článek, který byl neuvěřitelný v tom, že to bylo jenom 10 rukopisných stránek, který neobsahují moc důkazů. Je to v podstatě jenom jakýsi souhrn tvrzení. A tady je ta důležitá pasáž, které se dneska říká Riemannova hypotéza, která je tam jako tak jenom mimochodem vyřčená. Kde on říká, v této oblasti míněn ten kritický pás, skutečně můžeme nalézt zhruba toto množství kořenů. On skutečně odhadl, kolik tam těch kořenů je. To je ten vyloženě, to je tady tohleto. Do vzdálenosti T, od nuly do T, předpovídal zhruba toto množství kořenů. A je pravděpodobné, že i všechny ostatní kořeny jsou reálné, to je potřeba tomu rozumět. On si tu kritickou přímku otočil tak, že mu ležela na reálné ose, aby se mu to líp počítalo. Takže potom kořeny na kritické přímce znamenalo totéž, co kořeny reálné. A říká, určitě by bylo dobře mít pro toto tvrzení důkaz. Já jsem však jeho hledání po několika marných pokusech vzdal, protože pro cíle mého zkoumání není v této chvíli nutný. To není fermatovský výrok typu jako jenom tak na okraj něco říkám, jo. Mu skutečně šlo v té chvíli o něco jiného. On ani v té chvíli možná netušil, jak je to důležitý. Mu šlo totiž o něco jiného. A ještě než se podíváme na to, o co mu šlo, tak se můžeme podívat, proč zrovna ta osa toho kritického pásu. No, první takovej náznak je, když se podíváte na tu funkcionální rovnici, tak ona vykazuje symetrii vůči bodu jedna polovina. V tom smyslu, že když si tady dosadíte jedna polovina, tak tady vám vypadne taky jedna polovina. Když jsou tady body menší než jedna polovina, tak tady vychází body větší než jedna polovina a naopak. Ale v té jedné polovině se ta pravá levá strana potká. A ta druhá přirozená otázka je samozřejmě, a to už se dostáváme k tomu, o co tomu Riemannovi tehdy vlastně šlo, proč je to tak důležité. No protože Riemannovi šlo hlavně o důkaz takzvané prvočíselné věty, která hovoří o rozložení prvočísel. A tomu se teďka budeme chviličku věnovat. Na chviličku se vrátíme v čase trošku zpět. I když vidím, že někteří z vás jsou trošku tou záplavou informací unaveni, takže doufám, že
Tím vás nechci ovšem nabádat tomu, abyste si tady skrupli. Jo. To je spíš takový, aby jsme si trošku oddechli. Takže přátelé, my jsme ve stavu, že už víme, co to je Riemannova hypotéza, doufejme, a teďka se pokusíme podívat se na to, proč je tak důležitá. Důležitá je proto, že v podstatě už od doby starých Řeků se matematici snažili zkoumat, jakým způsobem jsou rozložena prvočísla a co o nich můžeme říct. A první, kdo prvočísla propojil s Riemannovou zeta funkcí ještě dříve, než Riemann zeta funkci vymyslel nebo nazval zeta funkcí, byl Euler. A dovolím si tady prsknout jeho slavný vzoreček. Když si odmyslíte to ZS, tak to, co on tady napsal, Euler, je následující věc. V této sumě se sčítá přes všechna přirozená čísla a jakékoliv pevné S. A v tomto součinu tady tenhle ten obrácený baráček znamená, že se násobí. A to P znamená, že se tam násobí přes všechna prvočísla. A skutečně platí, že tento součet přes všechna přirozená čísla se dá zrekonstruovat pouze součinem přes jenom prvočísla. Tím se prokázalo, že zeta funkce jakýmsi způsobem souvisí s prvočísly. Zeta funkce jakýmsi způsobem zakleto rozložení a rozmístění prvočísel. Tím, že tyhle ty dva, tenhle ten vztah platí, to nám vlastně říká, že tahle ta funkce v sobě skrývá informaci o rozložení všech prvočísel. A Riemann si toho byl vědom. Hnedka na straně 1 vidíte v tom jeho článku, že tenhle ten vztah napíše, podtrhnul slovo Euler. A tomuhle se říká rukopis. Dneska se rukopis říká tomu, když to nabušíte do klávesnice v techu. Teďka tehdy se rukopis říkalo tomu, když se to napsalo rukou. A Riemannovi tehdy ani tak nešlo o kořeny. Mu šlo o to, že si byl téměř jist, že studiem zeta funkce je možný dokázat prvočíselnou větu. Prvočíselná věta totiž tehdy existovala od doby Gausse, který zázračně uhodl. A za chviličku se podíváme na to, jakým způsobem ji uhodl. Ale zatím nebyla pořád dokázána. Ta prvočíselná věta je něco, což je velice pěkné. Prvočíselná věta je dlouhá jako věky, nebo jak to říct, touha matematiku mít skoro na všecko vzoreček. Tak matematici si označili písmenkem PX, P jako prvočísla, to prosím vás nemá nic společného s konstantou, P to je schoda, písmenek je málo na to, kolik máme proměných a konstant, tak je musíme některý používat víckrát. Počet prvočísel menší než x, to znamená, když máme tady třeba dvojku, tak neexistuje žádné prvočíslo menší než 2, a když máme trojku, tak už jedno existuje. Všimněte si, že když nemáte prvočíslo, tak ten počet prvočísel zůstává stejný, a když přibude prvočíslo, tak nám to poskočí o jedničku. Takže nad tím bodem, na kterým to poskočí o jedničku, tak to vlastně znamená, že jsme narazili na prvočíslo. Dokud na něj nenarazíme, tak počet prvočísel zůstává stejný. A prvočíselná věta vlastně vyjadřuje touhu matematiku, jestli by tím někdo náhodou neuměl proložit nějakou hladionkou křivku, tak abychom nemuseli, když chceme vědět, kolik je prvočísel menší než 100, aby jsme nemuseli všechny spočítat, aby jsme dosadili do nějaký funkce jenom. No a Gauss, prosím, ve věku 15 let, řekl, že to je zhruba tato funkce. Neuměl to dokázat, jako jo, ale zas měl ten vhled, že to uměl. Ln x je přirozený logaritmus, px je ta funkce. O něco později, to už mu nebylo 15, když tak vidíte, to už mi bylo víc než 50, tak to nakonec ještě zpřesnil pomocí takzvaný logaritmus integralis, což je takhle definovaná funkce pomocí přirozeného integrálu. Ale podstatné zůstává, že
že Gauss jakýmsi způsobem geniálně uhodl tady tenhle ten vzoreček, ale já jsem si nakonec řekl, že ono vždycky, když prezentujete něco chytrýho, tak můžete říct, ono to je geniální. A teďka všichni řeknou, ha, to je geniální. A myslí si, že ten člověk seděl tak, jako koukal z okna a najednou řekl x lomeno logaritmus x. Ne, takhle to nebylo. On něco pozoroval, počítal si, vypočítával si a spozoroval nějaký rytmus v jakýmsi svých výpočtech. A podívejme se na to, jak to udělal, protože ono to nakonec, když si to člověk projde spolu s ním, tak to zase tak těžké není. Tehdy nebyly internety ani chytrý mobily, takže on po večerech si vzal logaritmické tabulky a zjistil při studiu logaritmu, že jako dodatek na konci těch logaritmických tabulek je seznam všech prvočísel od jedné, já nevím, až kam, do 10 000. Tak ho jenom tak zajímalo, kolik jako je třeba prvočísel menších než 1000. A zjistil, že je jich 168. Tak si řekl, no to je zajímavý, tak to znamená, že když si vlastně spočtu poměr x ku px, tak tohle to vlastně říká, že zhruba každý šestý prvočíslo v průměru je prvočíslo, každý šestý číslo v průměru je prvočíslo. To je zajímavý. Jak se to vyvíjí dál, tak si vzal a počítal a zjistil, že při 10 000 číslech to někam poskočilo. Říkal si mu, tak to asi nebude furt stejný, ta percentič těch prvočísel. Tak počítal dál. Měl štěstí, to bylo štěstí, ale kdo je připraven na náhodu nebo náhoda, tak něco spozoruje, měl štěstí, že to počítal po takzvaných, po násobcích desíti, že nebral 1000, 2000, 3000, ale že bral 1000, 10 000, 100 000. Protože si všiml jakéhosi rytmu, já nevím, jestli to tam vidíte taky, ale ono se to sice mění, ale mění se to tak nějak rovnoměrně. Čili když si spočítáte rozdíly v těch poměrech, čili odsaď sem se to zvedlo zhruba o 2,1, odsaď sem o 2,2, odsaď sem o 2,3, on zjistil, že se to ustaluje kolem hodnoty 2,3. A protože ještě tehdy neměli hejnýho metodu, to znamená, že některé věci se učili z paměti, tak on věděl, že tohle je logaritmus 10. Dneska by na to nepřišli lidi. Tak si řekl, pozor, hele, to je velice zajímavý, zkusme si to napsat. Co jsem to vlastně dokázal? Já jsem si vzal rozdíl ve dvou poměrech, čili vezmu si rozdíl ve dvou poměrech. 10 na o jednu vyšší mocninu, vydělenou počtem prvočísel o jednu vyšší mocninu, minus to samé, co na předchozím řádku, čili je tam o jedničku menší než n, mi vychází zhruba logaritmus 10. Tak si zkusme tohle upravit zhruba do stejného tvaru jako tady. To jde, protože logaritmus 10 se dá taky napsat jako logaritmus 10 na n plus první lomeno 10 na n tou. A logaritmus podílu, to je přece rozdíl logaritmů, že jo? A když se na to podíváte a porovnáte ty modrý a ty takový nějaký divně okrový, tak zjistíte, že to 10 na x tou a pi 10 na x tou je zhruba logaritmus 10 na x tou, čili když si za tohle vezmu x a za tohle pi x, tak to je zhruba logaritmus x a pak už stačí jenom prohodit ten logaritmus a to pi a máte to. Jo, to bylo chytrý, ale bylo to spíš pozorný a všímavý a bavilo ho si s tím hrát a přišel na to. No jo, tak jedna věc je na něco přijít. Samozřejmě, když něco platí až do 10 000 000, tak to furt ještě neznamená, že to bude platit do nekonečna, jo, ale on tak nějak nabil názor, že to tak prostě bude, ale mohl přece jenom trošku geniální. Jako jo. A pak si lidi začali kreslit grafy. Tady je třeba graf a tady mám nakreslený oba ty jeho odhady. Ten modrej, to je to x lomeno logaritmus x. To černý, to je ta schodovitá funkcička, která vyjadřuje počet prvočísel. A to červený, protože on byl nějak jako trošičku zklamaný, že se to tak jako trošku rozvírá, tak to, ten logaritmus integrális, ten to zase odhaduje z druhé strany, takže ono vlastně ty prvočísla jsou sevřený mezi těma velice podobnýma číslíčkama, ale za jeho života to nebylo dokázané. Tu prvočíselnou větu dokázal až v roce 1896 nezávisle na sebe Jacques Adamard a Charles de la Vallée Poussin.
což byli dva matematici a už to teda bylo po Riemannově úmrtí, ale dokázali to tím, že vlastně zjistili, kam ten Riemann směřoval. Proč napsal, že to hlavní není ani, že všechny ty kořeny ležejí v té ose. Mu stačilo, že všechny ty kořeny neležejí na hranici toho kritického pásu. Protože ono skutečně ti dva pánové ukázali zajímavou věc, že pokud Riemannova funkce nemá kořeny na hranici toho kritického pásu, tak už platí ten Gaussův odhad. To, ty dvě vlnky tady, to je něco jiného, než tam ty dvě vlnky předtím. Takže radši řeknu, co to znamená. Znamená to, že když tato dvě čísla vydělíte a expošlete do nekonečna, takže ten podíl směřuje k jedný. A co bylo navíc ještě vidět, nebo co se zdálo být pravdivý, nebo co se ukázalo, že je, že lidi postupně dostávají studiem ty Riemannovy funkce. Čím více dokážeme v tom kritickém pásu sevřít ten interval, ve kterým ty kořeny můžou ležet, tím přesněji dokážeme tady to PX aproximovat. Až konečně, kdybychom se přiblížili až k té jedné polovině, čili kdybychom dokázali Riemannovu hypotézu, že všechny ty kořeny leží jenom na té přímce, tak se dostaneme k tomu, co předpověděl už Riemann. Čili tady ještě jednou ten obrázek, já jsem tady ukazoval něco rukama, ale vlastně to znamenalo, že když ty kořeny neležejí tady, tak platí ten původní Gaussův odhad, protože kvůli symetrii, když řeknu neležejí tady, tak to taky znamená neležejí na druhé hranici toho kritického pásu, to je tam symetrický, takže když to z jedné strany omezuje, ono se to automaticky omezuje i z té druhé strany. A jeden z těch výsledků, který je možno nalít v tom Riemannově slavným článku z roku 1859, je tenhleten. A teďka zase bude, omlouvám se trošičku matematiky, ale doufám, že vám to za chviličku, ta trocha matematiky bude odměnou k tomu, k čemu Riemann už tehdy v tom roce 1859 dospěl. On definoval takovouto funkci. Tady to R, on tam neměl R, to je skutečně na počest Riemanna. A to LI je takový ten Gaussův integrál, ten logaritmus integrális. Definoval funkci R jako součet tady téhle nekonečné řady. Ono není úplně jednoduchý vám říct, jak se tady střídají ty čísla, není to 2, 3, 5. Jsou tam všechny přirozené čísla, akorát některé jsou tam s plus jedničkou, některé s minus jedničkou a některé tam nejsou. Je to řízený takzvanou Möbiovou funkcí, ale to už bych možná zabíhal příliš do detailu, pokud vás to bude zajímat, můžeme se k tomu někdy vrátit. Ale je to dobře známá funkce, definuje se tady nekonečná řada. A ukázalo se, že pokud platí Riemannova hypotéza, tak prosím, ta prvočíselná funkce pi je rovna přesně tomuhle tomu výrazu, kde to Rx je tady tato divná funkce, a navíc je k tomu potřeba přičíst nekonečnou řadu, kde do té funkce R dosazuju všechny netriviální kořeny Riemannovy funkce. Je to hodně složitý, protože je to dlouhá řada a navíc ještě nekonečně moc dlouhých řad se k tomu potřeba přičíst. Ale pokud platí Riemannova hypotéza, to znamená, pokud všechny ty kořeny leží na té přímce, o které jsme se bavili, tak prosím, tenhle ten nekonečný součet nakonec vyaproximuje tu zubatou funkci přesně. Vy se samozřejmě můžete ptát, jak je možný, že tady tyhle ty hladionký funkce, protože tenhle integrál i ta funkce, to všechno je hladionký, jak to může vyaproximovat schodišťovou zubatou funkci. No, je to možný. To samozřejmě nebyl úkaz. Já vás se pokusím přesvědčit, jakými si obrázky. Ten první obrázek, prosím vás, to je porovnání té zubaté funkce a té Riemannovy funkce Rx bez té korekce dané Riemannovými kořeny. Jenom ta první část, to Rx. Už tady vidíte, že to je podstatně přesnější než ten Gaussův odhad. Není to ani pod, není to ani nad, tak nějak to prochází středem těch zoubečků. Když se k tomu začnou přičítat postupně ty kořeny,
Když jich tam přičtete 10, tak ta modrá funkce Riemannovská se začne vlnit tímhle způsobem. Když jich přičtete 100, tak ona se tam zavlní tady tímhle tím způsobem. A každý, kdo někde věděl něco jako Fourierovy řady, tak v tom spozoruje, že tam je podobný efekt jako u Fourierovských řad. Ono totiž tady tyhle ty věci se chovají podobně jako sinusoidy, které se postupně s čím dál menší amplitudou nabalujou na tu původní R-kovou funkci tak, až přesně vykryjou tu prvočíselnou funkci. Zajímavý je, že tohle platí jenom tehdy, když ty kořeny leží na té přímce. Kdyby náhodou nějaký kořen někde daleko ležel mimo tu přímku, tak ten člen, který tady přičtete, jakýmsi způsobem odskočí od té prvočíselné funkce a přestane ji aproximovat. Říká se tomu dokonce, existuje knížka, která se jmenuje Hudba prvočísel, měla by dokonce být česky na podzim, která říká, že vlastně prvočísla v sobě skrývají jakousi hudbu, protože tohle se dá samozřejmě interpretovat jako jakýsi základní, jako jakási základní funkce, na které se postupně přibalují harmonické kmity, tak až podobně jako ve Fourierových řadách vykryjou přesně tady ty schůdečky, ty pilovitý, podobně jako obdélníkové kmity se na oscilátoru dají vykryt pomocí sinusoid. A že tohle je vlastně jakýsi orchestr, který zahraje nějaké tóny a dohromady to zahraje hudbu těch prvočísel. Takže to je samozřejmě taková romantická interpretace. A já se pokusím, tohle je to jakýsi výsek z jakési animace, tak doufejme, že ta animace poběží nějak rozumně rychle, to znamená rozumně pomalu, abyste viděli, jak se to tam nabaluje. A, tak já to možná vrátím na začátek, aby jsme viděli i ten celý začátek. Protože to je skutečně to, jak se postupně přičítají k té základní Riemannovské funkci ty frekvence. Vidíte, jak se to postupně osciluje, jakoby ala stylem Fourierovských řad. A když dojedete, vidíte tam nahoře, kolik už jsme přičetli kořenů. Když se přijede někam těm 400, 200, tak mi to tady zhasne, jak už to tak Windows Media Player dělá. A nicméně, tak vy se samozřejmě můžete ptát, no tak a co kdybychom si to kreslili a kdyby se to někde odchýlilo, tak jsme tím vyvrátili Riemannovu hypotézu a tak dále. Tak samozřejmě numericky se dá dělat lecos, ale numerika má svá omezení, jak se chviličku ukážeme. No, v podstatě jsme si řekli to základní použití Riemannovy, nebo to základní význam Riemannovy hypotézy pro teorii prvočísel. Už se skoro blížíme ke konečku a já bych tady určitě chtěl a měl říct, že ten nadpis Stoletý skok referuje k tomu, že v roce 1900 měl Hilbert jakousi velice důležitou přednášku, ve které na přelomu století, že jo, shrnul 23 nejdůležitějších otázek matematiky, o kterých si myslel, že by bylo potřeba je vyřešit v následujícím století, tedy ve století 20., aby se matematika pohnula dále. Zajímavé je, že 19 z nich už je dneska vyřešeno, některé zůstávají a osmý problém Hilbertův byl právě Riemannova hypotéza, která zůstává dodnes nevyřešena. Možná víte, že o 100 let později se uskutečnilo něco podobného. Byly postaveny takzvané problémy milénia, neboli problémy, tam už to netroškařili na 100 let, že jo? Tam rovnou napsali, že to jsou problémy na celý tisíciletí. Bylo jich jenom 7, vyhlásili americký Kleiův institut a aby lidi, jak si byli trošku motivovaní, tak za jeden každý z nich je vypsána odměna $1 milion. Tady je přehled těch problémů, možná, že už jste takovýhle přehled někde viděli. Zase pokud bude zájem, tak se třeba můžeme v diskusi pobavit o tom, co každý z těch problémů znamená. Teďka bychom se možná dostávali trošku dál od toho, co nás zajímá. Všimněte si, že je tady ta Riemannova hypotéza samozřejmě znovu a jenom tak pro zajímavost je to jediný problém, který je v obou těch seznamech, jak v Hilbertově, tak v tom problému milénia. Od vyhlášení problému milénia, jeden z nich už byl vyřešený, takzvaná Poincarého domněnka, kterou vyřešil Grigory Perelman, což je takový velice zvláštní člověk speciálního ražení, který odmítl těch $1 milion, protože on to nedělá pro peníze. A
Jinak některé ty věci vám možná něco říkají. Problém P versus NP je velice, velice často přemílán, jakožto velice důležitý matematický problém. No, tak pro zajímavost, tohle je plakátek, který ten Kleův matematický institut, kterým zval na to vyhlášení, a hlavně ho tady dávám proto, že jeden z těch lidí, který sestavoval seznam těch problémů, už tady jednou na obrázku byl. No, blížíme se k tomu, co víme dnes. Dalo by se říct, že o moc víc toho nevíme, ale čili je dobrý začít s tím, co nevíme. Stále ještě nevíme, jestli Riemannova hypotéza platí. Navzdory tomu ohlášení Michala Aťaha stále ještě nevíme, jestli máme nebo nemáme důkaz. Ten seznam těch lidí, kteří se o to neúspěšně pokusili, je impozantní. Jsou tam prostě mozky, které si myslím, že nemají obdoby. Dá se říct, že tisíce lidí se o to neustále pokouší, jenom tak pro zajímavost. Ve středu, když jsem si tuhle přednášku skládal dohromady, tak jsem si jenom tak těknul na archive a v té chvíli tam bylo 30 článků, které dokazovaly Riemannovu hypotézu, a 3 články, kteří ji vyvraceli. A to je typická situace. Neustále se rojí nové a nové články, které dokazují Riemannovu hypotézu, a neustále nám chodí nové a nové geniální důkazy a neustále nás někdo žádá, abychom to posoudili. A je to taková trošku bezútěšná práce. Je to podobné, jako když mi píše neustále ten pán už 7. rok, že umí rozstřetit úhel pomocí kružítka a pravítka. A někdy je to velice obtížné, jo, protože člověk tak nějak nemá srdce mu říct, že to je celý blbě, a zároveň mu to musí říct tak nějak. Jo. A když mu řekne, kde je chyba, tak on ji do příště opraví a chyba je o řádek dál a podobně. Jo. Tak tím jenom chci říct, že Riemannova hypotéza přitahuje opravdu neuvěřitelné množství lidí, kteří neustále na ní pracují. Jenom tak pro zajímavost, to je ten slavný slide z té Aťahovy z podzimní přednášky. Vlastně nikdo neví, jestli ten důkaz má, protože to, co předložil, není důkaz. On tam vlastně říká, dokážeme to sporem, že jo? Pokud znáte tuhle matematickou techniku. Předpokládejme, že B je kořen, který neleží na kritický přímce. Definujeme jakousi funkci. Tady se opírá o nějakou funkci T, o který nikdo přesně neví, co znamená. Konvexita na kritickém proužku znamená, že platí tato rovnost. A analytičnost nule znamená, že F je identicky nula. Z čehož plyne, že X je že Z je identicky nula, což je spor. Tak já nevím. No, je to takový možná zajímavý scénář, ale bez detailů to není možný považovat za důkaz a detaily zatím nebyly dány. A spíše se teda věří, že takhle jednoduchý to asi být nemůže. Úplně na závěr bych chtěl říct, vlastně co se kromě snahy dokázat či vyvrátit tu Riemannovu hypotézu vlastně studuje o té zeta funkci. No samozřejmě, co vás napadne, počet kořenů na kritické přímce. Vezmeme, máme rychlé mašiny, narvěme to tam a počítejme. Furt nahoru, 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 poté jako pokouzelné fazoly v té pohádce, jak došplhal Janek až do nebe. A co je hlavní motivace? Nenašli bychom přece jenom někde s pomocí počítačů kořen, který neleží na kritické přímce, a tím to vyvrátili a byl by pokoj. Tak to je první téma. Vrátíme se k němu hned. Druhá věc, rozložení a chování, čili nejenom jaký jsou, ale jaký jsou mezi nimi mezery, jak se to chová, jestli tam není nějaká pravidelnost, jestli ta pravidelnost by nám nepomohla najít tu správnou cestu, jak to dokázat. A samozřejmě souvislosti s jinými obory matematiky. Co kdyby nám taková souvislost pomohla přeformovat tu Riemannovu hypotézu do jazyka jiné vědní oblasti, kde by byl ten důkaz lépe proveditelný? Tak k tomu prvnímu, počet spočtených kořenů, takový malý historický exkurs. Riemann spočetl 3 a tak nějak mu bylo vlastně, že tam budou všechny ostatní. Tichmarš, neuvěřitelný výkon. 1000 kořenů ještě v ruce bez počítacích strojů. Není to jednoduché. Existuje sice takzvaná Riemann-Sieglova formule, která dokáže napočítat každý další kořen, ale ona není úplně jednoduchá. Obsahuje takový nekonečný procesy.
Takže až s pomocí počítačů se lidi dostali v 50. letech dál 25 tisíc kořenů. Lehman 250 tisíc kořenů. V 60. letech 3 miliony kořenů. V 80. letech 300 milionů kořenů. 2001 10 miliard kořenů. A v současné době jsme na 10 bilionech kořenů a všechny leží na kritický přímce. Takže tudy zatím cesta nevedlo. Ten neuvěřitelný množství kořenů, to je tak daleko za horizontem lidské představivosti, že... A navíc se ví, že všechny ostatní leží blízko, čili je potřeba počítat velice jemně. On ten protipříklad by musel být velice blizoučko. To rozložení kořenů, to je taky zajímavá věc. V 70. letech Montgomery, což je matematik, toto mat tam není nic šachovýho, to je matematik, a Freeman Dyson, což byl fyzik, zjistili zajímavou věc, že když zkoumali něco jako statistické rozložení těch známých kořenů na kritické přímce, tak zjistili, že to je stejný jako statistické rozložení takzvaných vlastních čísel náhodných hermitovských matic. To zní hrozně učeně, ale co je pro fyziky podstatné, že statistické vlastnosti vlastních čísel náhodných hermitovských matic popisují rozložení energetických hladin atomových jader. A že to velice úzce souvisí s jevy kvantové fyziky. Toho se chytli další a další fyzici a Michael Berry, matematický fyzik, dokonce ukázal velice zajímavou věc, že kdyby se podařilo fyzikům najít něco jako kvantový dynamický systém, jehož vlastní čísla přesně odpovídají kořenům Riemannovy funkce, čili vlastně najděte systém tak, aby jeho vlastní čísla byla rovna přesně předepsaným číslům, tak to už by pak automaticky znamenalo, že ty všechny kořeny musí ležet na kritické přímce a byl by to jaksi fyzikální důkaz Riemannovy hypotézy. Už to ukazuje, že to je hrozně zajímavý, že vlastně příroda se chová podle Riemannovy hypotézy. A zase to není žádná velká mystika, ono ty prvočísla nejsou jenom tak nějaký náhodný věci, to, že se něco rozkládá pomocí prvočísel, má vlastně v sobě hluboké aritmetické důvody. Složený čísla se většinou nějak rozpadnou a zmizejí, že jo? Když to prvočísla tam zůstanou, takže sledujeme daleko častěji to, že se někde vyskytují prvočísla, než že se tam nevyskytují. Čili vidíte, že tady je souvislost s algebrou, tam jsou matice, že jo? Za statistikou, náhodná veličina, kvantová fyzika, ta statistika tam je. Ještě jednu souvislost, šifrování a kódování. Nevím, jestli vám něco říká RSA algoritmus, ale je to algoritmus, pomocí kterého, zase nechci se pouštět do velkých detailů, je možný zašifrovat zprávu a dokonce říct, jakým způsobem se mi zašifroval, a přitom nikdo nemá šanci tu zprávu dešifrovat, pokud něco neumí. Ten matematický princip říká, vezmi dvě velká prvočísla, vynásob je a pomocí toho vynásobení je zašifruj. Nechci říkat, jak je to složitý. Ale klidně řekni to číslo, pomocí kterého to zašifroval. Protože ten, kdo by to mohl nebo chtěl rozkodovat, tak by musel umět rozložit to N zpátky na součin jeho dvou prvočinitelů. Pokud by se mu to povedlo, tak tu zprávu rozšifruje, jinak ne. A celý je to postavený na tom, že to rozložení velkých čísel na prvočísla je velice složitý. První obava tedy byla, jestli je to bezpečné, že jo? Jestli tohle ten způsob zakódování je bezpečný. No, odpověď je zatím ano. To zatím znamená, že zatím ani naše algoritmy, ani naše počítače neumí rozložit už tak malinký čísla, jako jsou čísla o 200 cifrách na prvočinitele. Samozřejmě zatím by psáno taky několik peněz, aby lidi byli motivovaní to dělat. To RSA vypisuje poměrně slušné ceny za to, když někdo, pokud si dáte do Google RSA 230, tak najdete číslo, které můžete rozložit. 230-ciferné číslo trvalo několik měsíců. RSA 232 do dneska nebylo rozložený. Tohle to číslo bylo rozložené, ale výpočet trval non-stop 2 roky. A spočítalo se, že kdyby se to pustilo na normální PCčko, tak by to bylo asi 2000 let. Výpočetního času, to jenom tady říkám, že tak malinký čísla jako 200 ciferný a pro ty nejdůležitější věci se používají třeba 600 ciferný. Takže je to bezpečný, dokud třeba nebudou známý rychlé algoritmy nebo dokud nebudou kvantový počítač to mrskat
velice rychle, tak zatím si můžeme být celkem jistí, že naše bankovní karty jsou celkem bezpečný. I když nějaký kód třeba za 2, za 3, za 5, za 10 let se může mezi náma, proto nám taky měnějí tak často ty bankovní karty. Jo. Druhá obava, tak moment, teďka jsme říkali, používají se čísla o 300 a více cifrách, čili jde o součiny prvočísel o zhruba 150 cifrách. Nemůže se stát, že nám prvočísla o 150 cifrách někdy dojdou? Teď jako co, všichni lidi na celém světě, všechny internety, všechny karty, jich tam nemůže být málo, ne? Nebo moc teda vlastně. Tak zase nám pomůže Gauss a zase je to jednoduchý výpočet. Kolik je prvočísel menší než x? To je tolik. Kolik je teda počet prvočísel o 150 cifrách? No tak to je počet prvočísel o 150 cifrách je tohle, že jo? Kdybychom chtěli přesně o 150, tak odebereme ty, který nemají 100, který mají 149. Teďka tam dosadíme ten Gaussův odhad, proženeme naši kalkulačku a dostaneme tohle. Je zhruba 10 na 147 150 ciferných prvočísel. To je neuvěřitelné číslo. Když to srovnáte s počtem atomů ve vesmíru, tak zjistíte, že každý atom ve vesmíru může mít 10 a 60. Atomy si můžou zašifrovat, jako co jim hrdlo ráčí. Co tak, jako mají třeba reportéři velice rádi a volají z novin. Ajťák prý dokázal Riemannovu hypotézu. Neznamená to, že všechny teďka bankovní účty jsou v ohrožení? Tak prosím vás, informace o tom, že platí Riemannova hypotéza, přece z principu nemůže znamenat, že teď budou mět rozkódovat ty prvočísla na prvočinitele. Protože kdyby tomu tak bylo, tak si řeknu, tak dobře, tak nechť platí. No. A znamená to, že ten algoritmus mám na základě téhle informace? No, samozřejmě, že ne. To znamená určitě ne, protože samotná zpráva, jestli něco platí nebo ne, nemůže způsobit, že vznikne na základě téhle zprávy ano nebo ne, to je binární informace. Nemůže způsobit, že vznikne nějaký úžasný algoritmus. Ale co by se stalo, co by se mohlo stát, kdyby ten případný důkaz byl založen na zcela nových, dosud neznámých matematických metodách, které by mohly vést k rychlejším algoritmům na rozklad prvočísel. Pak by to mohlo znamenat, že to je ohrožení té internetové bezpečnosti. No ale do té doby, než se to povede, tak nezbývá, než se kuchat. Já jsem tak trošku možná pominul tu krásu té matematiky. Pokud jste ji tam nespozorovali, tak se podívejte aspoň na jakési znázornění Riemannovy zeta funkce při pohledu zhora na ní, kde výšku nad terénem určuje barvička. Je to celý pootočený v Riemannově smyslu, čili tady tohleto, prosím, je ta kritická přímka, nad kterou ta Riemannova funkce má nějaké hodnoty. A ani možná není potřeba říkat, jaký barvičky, co znamenají, jenom se podívat na to, že to je taky docela estetická záležitost. A bavit se a věřit, že se třeba dočkáme to vyřešení té Riemannovy hypotézy dřív než na 500 let, protože dokud máme co dělat, tak existuje naděje, že to uděláme. A na druhé straně taky existuje jiný krásný výrok Alberta Einsteina. Já myslím, že to je nejvhodnější okamžik, kdy tuhle přednášku ukončit. Takže vám děkuju za pozornost. Ten, kdo se přihlásí, je kdo slovo.
a dnes bude mluvit pouze jeden člověk najednou. A když teda ta otázka bude položena, prosím ještě stručně ty otázky. Když ta otázka bude položena, tak nechávám vždycky domluvit. Mluvit přednáší jít, jo. Takže prosím, kdo má první otázku? Ano. Víte, mňa by zaujímal, nie je tak ani fyzikálny, ale skôr tak povedať metamatematický pohľad na jeden problém. A to je, spomínali ste probléme kvantových počítačov a ich možnej budúcnosti v tejto problematike. Mne to pripadá, ako by sme sa stále dívali na to, ako na zväčšenie hrubej sily vypočtového výkonu. Ale vzhľadom k podstate kvantového počítania kubitov, kvantových superpozícií a podobne, dá sa očakávať, že to priniesie aj nejaký kvalitatívny zlom do tejto problematiky. Nemyslím tým, že kvantový počítač vymyslí novú teóriu, ale niečo, čo by sa dalo nazvať aj niečím iným, než len zväčšením našej hrubej sily. To je těžká otázka. Já si obecně myslím, že použití počítačů v matematice je velice omezené. Že žádný teoretický výsledek v pozitivním slova smyslu se téměř pomocí počítačů dokázat nedá. Hlavně tam, kde zacházíme s nekonečnem. Jestliže tvrdíme, že něco má platit pro nekonečně mnoho čísel, tak tam jsou počítače, co se týče pozitivního výsledku, takřka bezmocné. Počítač nikdy nemůže probrat nekonečné množství možností a říct ano, pro ně to platí. Co se lidi pochopitelně snaží, je použít ty počítače k nalezení negativního výsledku. Čili má-li něco platit, je-li hypotéza, že něco platí pro nekonečný počet čísel, tak nám stačí najít jedno, pro které to neplatí a jsme hotovi. A tam můžou počítače pomoci. Jo. Ale jako, jak vidíte, ono ty kořeny třeba počítali, já nevím, jestli vám říká něco jméno Don Zagier, který se vsadil, že když těch kořenů bude 300 milionů, takže už uvěří v platnost Riemannovy hypotézy a když jich bude míň, takže ještě pořád nebude věřit. A spíš mysleli, že když jich napočítají tolik a bude tam nějaký protipříkaz, že ho tím najdou, ale nenašli, tak počítají furt dál a dál, v marné touze nějaký najít. Ale vůči nekonečnu je to pořád ještě nepatrný zlomeček. Že jo, vůči nekonečnu je každé velikánské číslo strašně malinké a neříká nic o tom, jestli tam je nebo není protipříklad. Kvantové počítače můžou pomoci jenom v tom případě, pokud by tam byl nějaký protipříklad někde hodně daleko a oni by pomohli se k němu dopracovat. To je platí o té Riemannově hypotéze a obecně to je fakt hrozně těžký říct. No, oni jsou nějaký důkazy, které se dělají pomocí počítačů. Například problém čtyř barev byl dokázán za pomocí počítače a to tím způsobem, že se v podstatě specifikovalo nějaké poměrně dost velikánské číslo základních grafů, které, když se obarví, tak už je věta o čtyřech barvách dokázaná. To množství těch základních oblastí bylo tak obrovské, že v lidských silách nebylo možné je obarvit, tak to prohnali počítačem, který řekl, ano, všechny tyhle jsem obarvil, tudíž věta o čtyřech barvách je dokázána. Čili tam je, to je snad jediný možný, kde já vidím to pozitivní použití počítačů. Stalo se někdy v dějinách že takhle, z toho, co jsem pochopil, a to je asi ten příběh vždycky v těch jako velkých nevyřešených problémech, je, že my vlastně tak jako v uvozovkách víme, jak to ve skutečnosti asi je, že jo? Ale nemáme to dokázané a hlavně ten proces toho důkazu samotný slibuje nějaké nové přínosy do matematiky a vždycky je přinese. Ale stalo se někdy v dějinách matematiky, že bychom něco tušili strašně silně a podařilo se nějak vyvrátit? Ano, tam je krásný příklad dokonce v souvislosti tady s touhle přednáškou. Jestli jste si všimli, tak tam byl v jednom okamžiku nakreslený graf, který porovnával tu prvočíselnou funkci, která vypadá, když to si hodně zjednoduším, jako takováhle nějaká zubatice. A pak tam byl takovýhle odhad pomocí funkce LIX, té funkce PX. A ono se ukazuje, že ta funkce LIX je pořád nad tím grafem. A Gauss si myslel, že tomu tak bude vždycky. A existuje důkaz, který si myslím, že pochází od pána jménem Littlewood a je spojen s jménem pána, který se jmenuje Skews. A Littlewood dokázal, že někdy se to prohodí, to pořadí těch funkcí. A Skews dokázal, že to ne, že to bude pravděpodobně někde kolem čísla, který je zhruba takhle veliký.
To je neuvěřitelně velký číslo, jo? To je číslo, které má 10 na 10 na 30 nul. Tolik nul tam, no to prostě, kam se hrabou ty atomy ve vesmíru, jo? A přestože je teoreticky dokázáno, že to takhle nastane, tak nikdo z nás není schopen se tam dopočítat, byť na zlomek té vzdálenosti, aby jsme ověřili, že to tam skutečně se prohodějí ty grafy. Čili to je příklad toho, že kdybychom se spolehli na experimentální evidenci, tak vlastně od jedničky až do takhle strašně vzdálené dálky, furt tyhle ty dva grafy můžou být uspořádaný nad sebou, což by člověk řekl, no to už snad není možný, to už prostě takhle zůstane navždycky. A přitom se dokázalo, že se to prohodí. A dokonce časem se dokázalo, že se to prohodí nekonečně. Ale to je přece jenom něco trošku jiného, že? Protože to je nějaká numerická konjunktura v podstatě, nebo je to nějaký, je to tvrzení, to jako když Ramanujan něco pronesl a řekl, já mám pocit, že tohle číslo je větší než tohle číslo a ta čísla jsou tak strašně vzdálená, že si všichni, kdo byli v místnosti s ním řekli, aha, tak říká to Ramanujan, je to geniální matematik, asi je to pravda, vypadá to jako pravda, pak to pravda není. Ale to je něco jiného, že jo, než ta Riemannova hypotéza jako celek. To je, já jsem se ptal spíš na situaci, kdy je to něco, kdy jsou na tom třeba i závislé různé oblasti matematiky, tak jak jsme si dneska ukázali v té přednášce. A pak, že by se to vyvrátilo a tím vyvrácením by došlo k nějakému zásadnímu zlomu někde jinde. Jo, tak asi takhle hluboko do matematiky nevidím, ale jediné, co mě napadá, je hypotéza kontinua, že jo, která jednu dobu se lidi snažili dokázat anebo vyvrátit a pak Cohen ukázal, že ona je vlastně nezávislá, že existují dvě matematiky, jedna s hypotézou kontinua a druhá bez ní. Takže to je možná příklad toho, že kdyby postavil matematiku na hypotéze kontinua, tak by v jisté fázi, když někdo řekl, že bez hypotézy kontinua to taky funguje, tak by se mu možná mohl zhroutit nějaký kousek světa. Podobný případ je třeba axiom výběru, který zase axiom výběru je věc, která se musí postulovat a která, o který se nedá říct, že ji můžeme dokázat nebo vyvrátit. A přitom, když přijmeme axiom výběru za vlastní, tak platí takový strašný paradoxy, jako třeba Banach-Tarského, nevím, jestli to znáte. To je, že existuje proces, který vezme kouli o objemu 1, rozloží na disjunktních 5 částí a vyskládá z nich beze zbytku dvě koule, každou o objemu 1. Jo? A zase pokud nepřipustíme axiom výběru, řekneme si, to je blbo, to je takovýhle paradox, my nebereme. Tak pak se stane za neplatnosti axiomu výběru, že existují vektorové prostory, které nemají bázi třeba. Jo. Takže si musíme vybrat, kterou z matematik budeme studovat a která jaksi lépe popisuje náš svět. Protože matematika je jenom jakýsi model světa, jakýsi popis. Nemůže ho popisovat úplně přesně. Svět není spojitý. Když rozbíjíte, že jo, když stříháte kelímek, tak to nemůžete dělat do nekonečna. V jistých chvíli se dostanete na atomy a tam prostě reálná osa je daleko bohatší než jakýkoliv atomy. Libovolně ji dělíte. Jo, vidíte, že to je jenom model světa, že to není skutečný svět, takže si musíte říct, tenhle model je fajn pro tohle, tenhle model je fajn zase pro tohle. Další otázka. Jestli skutečně se první Ano, já jsem tam rozsvítil jakýsi ostrý odhad, ale taky tam byl interval, pro který to víme, že to platí. Jo. Jo. To nebyl odhad, který je univerzálně platný. Ano. Jsi tam říkal, kolik těch kořenů, které je funkce našeho kořena. Co to znamená, že jsi našel ten kořen? Nějak numerický, nějakou přesností, nebo? To je zajímavá otázka. Tohle upřímně řečeno já úplně přesně nevím. Tuhle otázku jsem si taky mnohokrát položil, ale existuje údajně ta Riemann-Zieglova formule, která má mezi náma velice zajímavou historii. Totiž Riemann nikdy nezveřejnil, jakým způsobem ty kořeny počítal. Jenom řekl, že jich pár spočítal a že všechny tam ležely. Ale pak našli v jeho takzvaném černém zapomenutém deníčku našli jakýsi vzoreček, pomocí kterého ten Siegel z jakýchsi poznámek to zrekonstruoval a nazval to Riemann-Zieglovou formulí. A oni tvrdí, já to přesně nevím, jakým způsobem, ale že skutečně je možno pomocí toho zodpovědně prohlásit, že to leží na kritický přímce, nikoli, že to je s jistou přesností na kritický přímce. Je to důležitý samozřejmě, asi v tom nebude hrát roli numerický výpočet, že to má tu imaginární složku 0,5, teďka 100 milionů 0 a pak byla jednička, tak jsme ztraceni, leží to mimo, že? A skutečně se to dá spočítat, ano. Já mám dva dotazy, jeden takový malej cvičnej, to je, vy jste říkal, že z 23 těch Hilbertových problémů bylo 19 vyřešených, Riemann je
20. a ty zbylí tři. Ježíš, to ale z paměti bohužel nevím, dobrý, ale na Wikipedii to je. Jste zahodili nějak? No některý, já myslím, že jeden z nich dokonce už nějak se ukázal, že není dobře formulovaný nebo něco takového. Já upřímně řečeno, tohleto číslo jsem si ťuknul na věky, jenom jsem si spočítal, který byly vyřešený, nezajímal jsem se přesně. Ten druhý dotaz, respektive určitý konstatování, podle mého názoru svět je spojitý, to znamená vlastně, jak máme nekonečno, tak spojitost je taky nekonečná. Nekonečnost spojitosti. Rozumíme si. Ale teďka vy jste právě říkal, že když máte ten Fourier rozvoj, takže vám to vyplní úplně, ale vyplní vám to úplně až v nekonečnost. Ano, ano, samozřejmě. To je idealizovaný pojem, ano. To je právě ten můj i jako dotaz, že vlastně podle mého názoru svět je spojitý a tam jsou ty kvanta, který jsou tedy nespojitý a mají nějaké ty hodnoty, ale jako vlastně podle mě dosud matematika byla něco, co je numerický, to znamená nepracuje s kontinuem, nepracuje se spojitostí a pokud tedy existují tyhle dvě matematiky, tak bych byl rád, kdyby se někdy udělala přednáška právě na ty různé matematiky teda. Který pracuje, zkontinujete a které nepracují, zkontinují. To s tím se setkávám poprvé. Jo. Takže to vlastně ani nebyl dotaz, to bylo jako konstatování. Ne, jako právě... No ne, jako... Byste mě přiblížili teda trošku tu matematiku, která pracuje, zkontinuje. No tohle už je spíš na pomezí filozofie. Já se matematika vnímám naprosto jednoznačně jakési kroky. Pokud máme popisovat něco v přírodě, nebo chceme-li popisovat něco v přírodě, tak jsou tam důležité dvě fáze. A sice interpretovat to, co chceme popisovat v přírodě do nějakého matematického modelu. Tam nastupuje jaksi poctivá práce matematika. To jest v rámci toho modelu se vstupními daty dojít k nějakému výsledku. A pak následuje neméně důležitý krok, a sice interpretovat ty výsledky, které jsme dosáhli v rámci matematického modelu, zase zpátky do té situace, kterou jsme chtěli popsat. Jo, já se spíš jako soustředuju na tady tohleto, já přesně nevím, co to znamená, jestli svět je nebo není spojitý. Já si nedokážu představit, že bych uměl do nekonečna dělit hmotu, ale můžu to předpokládat, pokud počítám třeba pomocí parciální diferenciální rovnice proudění, tak vycházím z předpokladu, že tomu tak je, že prostě rovnice kontinuity sama o sobě říká, že ta látka, kterou se zabývám, je nekonečně dělitelná. Jinak bych nedostal... Ještě bych si dovolil dvě věty. Jedna, já si zase nedovedu představit, že bych pod někomu dát facku, aniž by to bylo spojitý, za prvé, a za druhý, statistika, která se snaží hledat nějakou spojitost, tak vlastně vždycky pracuje s diskrétníma hodnotama. Jo? Takže právě tu matematiku pracující s kontinuem neznám. Lidská představivost je omezená. No, Marek Balážek, pojďme tady. Jak oni hledají ty kořeny, hledají je teda i mimo tu přímku, nebo furt jedou jenom po tu přímce? Ano, ano. Takže numericky hledají mimo a doufají. Ta Riemann-Sieglova formule umožňuje spočítat následující kořen, pokud se vzdaluju od nuly v tom kritickém pásu. A to, že každý následující, který míde, leží na té kritické přímce, je zatím ten proces, který teďka prodělávám. Jasně. No ale když... Kdyby tam byl nějaký kořen mimo, tak při tom procesu zvedání se nahoru ho najdou. Ono, to číslo těch kořenů, který je tam dáno, to je jaksi počet kořenů všech bez výplní, ale oni občas tu a tam zkusí nějaký hodně daleko, tak jako náhodně. Čili ta formule, tam je jako ukázaný, že jsem žádný neminul, jo? Když jdu nahoru prostě. Ano. Nemůže se stát, že by nějaký byl na straně. Ano. Počítat jenom kořeny na přímce a dokázat o nich, že ležejí na přímce, to by nebylo přesně to pravé. Oni hledají kořeny v celém pásu a shodou okolností každý další zatím ležel na přímce až do vzdálenosti těch 10 bilionů.
kořenů. Pane, když se domů, prosím, jsem přijde ty ekvivalentní tvrzení, kdy má nevím hypotézy, to připodobnění k hodu mincí. Jo, ono existuje spousta, já jsem nikdy si se na to díval, jsou desítky, možná dokonce stovky těch ekvivalentních formulací Riemannovy hypotézy, kromě toho kvantového, té matice náhodné, která má souvislost s kvantovou fyzikou. Ten hod mincí má takovou jednu zvláštní interpretaci, která se líbila třeba Paulu Erdősovi. Vy asi víte, že když se háže mincí, tak s pravděpodobností 50% padne jedna strana a 50% druhá. Ale to neznamená, že když hodíte 100krát mincí, že to bude přesně 50 na 50. Bude tam nějaká odchylka. A statistici dokázali, že ta odchylka je takzvaně řádu odmocněna z počtu pokusů. Řádu to znamená, že se to odchyluje od té předpokládané hodnoty v limitě, nebo pro hodně veliká čísla, o zhruba tady tuhle tu hodnotu přenásobenou nějakou eventuálně multiplikativní konstantou. Čili tohle to v podstatě nějakým způsobem, tady tenhle ten odhad, to O znamená, že to je řádu, tenhle ten odhad v sobě jakýmsi způsobem má zakódováno rozdíl mezi skutečnou a předpovězenou hodnotou u tohoto náhodného pokusu. A zajímavé je, že je matematicky dokázáno, že pokud platí odhad, že počet prvočísel menších než x od hodnoty předpovězené v Gaussově odhadu, pokud tenhle ten odhad je stejného řádu jako při tom odhadu mincí, tak toto tvrzení je ekvivalentní Riemannově hypotéze. Kdyby se povedlo dokázat, že jak se ty funkce prohazujou, jo? Takže se nikdy od sebe nevzdálej o víc než tady o tuhle tu hodnotu. Existuje přesnější matematická formula, že existuje konstanta a tak dále. Tak to by bylo ekvivalentní Riemannově hypotéze. Čili Riemannova hypotéza má opět vliv na to, jak přesné jsou různé aproximace tady tohohle z toho, ty funkce Px. Ta Riemannova je přesná, ta Gaussova, kdyby byla takhle přesná, tak to je ekvivalentní Riemannově hypotéze. A protože tohleto a tohleto číslo, nebo tenhle ten odhad jsou stejný, co se týče řádu, bo je to řádu odmocnina, tak proto se někdy nahlíží na to rozmístění těch prvočísel, jako by vznikly nějakým náhodným, jako by příroda házela nějakou náhodnou mincí, tak jak ty prvočísla, i když to je zajímavý, protože to je deterministický proces, že jo? Eratosthenovo si to říká, vyškrtej všechny sudý, pak všechny násobky tří, pak všechny násobky pěti. To, co zbude, jsou prvočísla. Druhý přístup je, příroda řekne, tohle bude prvočíslo a teďka jako třeba tohle a třeba tohle. My to odhadneme tímhle integrálem a když se to liší přesně od tu hodnotu, která určuje odhad při náhodném hodnocení mincí, tak je to ekvivalentní Riemannové hypotéze. To je ta interpretace téhleté speciální ekvivalence. Je to zajímavý, je to takový, jako vnáší to do toho zase takový zajímavý lehoulince mystický prvek. Ale mystika vždycky záleží nám na to, jak to chcete interpretovat. Jestli se nedá nějakým způsobem dokázat, jestli je konečný počet kořenů těch netriviálních kořenů, ty Riemannovy funkce, že pak by šlo nějak numericky ověřivý počet. A jestli v případě toho, že teda je víceméně numericky se ukázaný, že Riemannovy hypotéza platí na nějakých rozumných okruhů čísel, tak jestli to neznamená de facto, že platí. Já vím, jako z naší pseudoekonomické vědy, vždycky, když nám vychází nějaký kořeně toho modelu, třeba jako komplexní čísla nebo tak, tak si řekneme, že ceny jsou jenom na reálném oboru a hlavním a jdeme dál, když nám kapitál vychází miliarda, tak bereme ten menší kořen, který je stabilní. Řekneme si, že platí nějaká podmínka stability a jestli vlastně jakoby, de facto se nedá říct, že Riemannova hypotéza platí, protože na těm všechny čísla, které bych potřeboval, tak by splnilo. Tak na všechny ty podotázky odpověď bohužel, jo. Třeba zrovna to Skewsovo číslo ukazuje, že v matice to nekonečno je tak šílený, že některé jevy prostě můžou nastat až tak neuvěřitelně daleko, že tam ani nedokážeme dohlídnout. A taky bohužel nevíme, jestli eventuální počet netriviálních kořenů je konečný. Proč to víme?
protože co je dokázáno je, že Riemannova funkce má v tom kritickém pásu zcela určitě nekonečně mnoho kořenů. A nejlepší statistický odhad na to, kolik jich leží určitě na té přímce, je 40%. To je nejlíp, co víme statisticky. To je počítáno tak, že jedete si s bariérou a počítáte leží, neleží, leží, neleží, leží, neleží, počítáte poměr a ve finále ten poměr k něčemu dospěje a zatím je dokázáno, že to je 40%. To, co byste říkal, by znamenalo, že jich tam je 100%, nebo, ale oni by asi ani 100% nestačilo vlastně. Jo? Protože statisticky 100% furt ještě neznamená, že tam nějaký nejsou mimo. Jo? Kdyby tam byl každý, já nevím, no, kdyby se to zředilo, například každý desátý, pak každý stej, pak každý tisícej, jo, tak furt v limitě dospějete, k tomu, že většina jich je na té přímce, statisticky v nekonečnu, ale furt by byly nějaký mimo. Ano, Luboš? Mám takovou otázku, která se týká té funkce pí, té zoboté funkce. Ano. Taková ta, ano, napadá mi taková věc, takový důvod, proč ta hypotéza je tak těžká. Že když máme přirozená čísla a faktoriál, tak umíme zobecnit přirozená čísla a navrhnout gamma funkci. A to proto, že přirozená čísla se dají zahustit, jo? Že ta množina pak je hustá, takzvaně. Jestli třeba není problém v tom, že a tak křivka přestane být zubatá, tak křivka je faktoriál. Jestli není problém v tom, že ty prvočísla, jako pojem matematický, ten se nedá, ty prvočísla se nedají zahustit, nebo aspoň existuje nějaký směr výzkumu, že by se zobecnil pojem prvočíslo tak, aby se zahustili, takže by vznikla hustá množina a tím pádem by to mělo smysl to porovnávat s nějakou spojitou funkcí, jako třeba s tím integrálem LI. Existuje nějaký takový směr, prostě vymyslet nový pojem, to se osvědčilo v historii matematiky spoustakrát. Že vymyslet nějaký nový pojem, ať už to je imaginární jednotka nebo racionální čísla, zobecnit toho čísla, aby se ten důkaz dal udělat nějakým způsobem elegantněji než do teďka. No, s tím zobecněním je to těžký. Zobecňovat je možný všecko a všude. Že? Každý, my matematici říkáme, můžeme si definovat naprosto všecko. A co si definujeme, tak takový potom budou naše věty. A teďka je otázka, ale spíš, jestli je to možné definovat tak, abychom směřovali k tomu cíli, který chceme. A tam nějak spojitost jako moc nevidím. Ono se zobecňují prvočísla, jsou komplexní prvočísla Gaussova typu, to znamená prvočísla v komplexní rovině. To jsou prvočísla typu, že obě složky jsou prvočísla a podobně. To vy, co vy říkáte, to mi připadá jako, že byste chtěl mít něco jako prvočísla, které by měly vypadaly něco jako třeba racionální čísla. Čili klidně byste mohl říct, zobecněme si prvočíslo tak, že to je zlomek, který má v čitateli a vyjmenovateli prvočíslo. Jo. To je krásný zobecnění po vykrácení do základního tvaru. A Nějak by se to možná dalo, ale pořád tam nevidím nějakou souvislost, která by vedla k nějakému cíli. No to zobecnění vždycky musí být s myšlenkou nějakého cíle. Nesmí to být zobecnění pro zobecnění. Jo. A nevidím tam, nebo já samozřejmě nejsem žádný expert v tomhle, to bychom tady museli mít nějaký ty šílený borce. Ale ono za těch 160 let už to zkusilo tak strašlivý množství tak neuvěřitelně chytrých lidí, že kdyby tudy byla cesta, tak to určitě někdo udělá. Ano. Vy jste nějak zmínilo, že spoustu lidí hlasilo, že ta Riemannova hypotéza je fakt těžká a dá se nějak jako říct předem, přijít problém a říct, toho bude fakt těžký dokázat? Ne. Příkladem budíš Fermátova věta, jako spousta lidí, včetně Fermáta, si myslelo, že to je lehký. Jo. Mezi náma Fermát podle mýho soukromého osobního názoru ten důkaz neměl. Jo. On si možná myslel, že ho má, ale neměl ho. Mám k tomu dvě indicie. Jednak samozřejmě on napsal na okraj, nalazil jsem krásný důkaz, ale nikdy to nikomu neřekl. Tohle to našel až jeho syn po jeho smrti. Kdyby Fermát byl člověk toho typu, že se strašně rád chlubil, že něco má. Jakmile na něco přišel, tak hnedka psal dopis, heč, já to mám, ale neřeknu ti, jak to je. Takhle byly ty jo, hlavně ty. Když tohle se našlo až po jeho smrti, jeho syn našel poznámku. A za druhý, v průběhu svého života Fermat speciálně dokázal případ N rovná se 4 a žádný jiný. Kdyby měl obecný důkaz, proč by to později dělal pro jedno konkrétní číslo.
Ale to jsou spekulace mé osobní. Další otázky? Nikdo už? Tak prosím. Mohlo by se stát, že by byla ta Riemannova hypotéza jako nedokazatelná? To je zajímavá otázka. Mohlo. Mohlo. Nedokazatelná v Gödelovském slova smyslu. To znamená, v dané soustavě našich axiomů by to nebylo dokazatelné. A strašný paradox je, že kdyby někdo dokázal, že to je nedokazatelné, tak by tím dokázal, že platí. To je totiž případ všech věd, u kterých se dá protipříklad najít tím, že ho prostě najdu konkrétně, konstruktivně. Když dokážu, že je Riemannova hypotéza nedokazatelná, tak tím říkám, nikomu se nikdy nemůže podařit se sebelepším strojem najít kořen ležící mimo osu. To ale znamená, že tam žádný takovej není. Protože kdyby tam byl, tak ho dřív nebo později najdem. To je zajímavá filozofická kategorie. Spousta lidí, ano, po Gödelově objevu, že v každé a tak dále existuje nedokazatelné tvrzení, které je pravdivé, tak někteří lidi si mysleli, že by mohli dokázat, že Riemannova hypotéza je nedokazatelná pomocí nějaké formální logiky. Ony jsou formálně logické postupy, který... Jeden z nich je třeba způsob, jakým se dokázalo, že hypotéza kontinua je nedokazatelná. To sice, že ji nebylo možný, že není možný dokázat ani ji, ani její negaci v rámci dané soustavy, jak se mu pomocí formálně logických úprav. Ale myslím si, že tudy nepovede jako cesta. Jo. To speciálně u těch věd, kde se dá konstruktivně najít protipříklad, tak se málo by to dá dokázat tímhle tím způsobem. Ale zajímavý filozofický paradox je skutečně ten, že kdyby někdo dokázal, že to je nedokázatelný, tak jim vlastně dokázal. Tady byla ta světa. No. Jak se v matematice obecně chápe spojitost prvočísel a modulovaly konstanty? Co to je spojitost prvočísel? Jako souvislost, jo? Souvislost prvočísel a Ludolfovy konstanty. Já nevím. Ta Ludolfova konstanta číslo pi je definováno jako poměr dvou obsahů. Já tam nevidím nějakou bezprostřední. Asi by tam šla nějaká najít, ale nevidím tam nějakou bezprostřední souvislost. Proč by zrovna prvočísla měly hrát nějakou roli? Ono mezi náma ten Eulerův vztah není tak strašně překvapivý. Jo? To je zacházení se součinem několika geometrických řád. To zase není tak strašná mystika. Jo? Akorát vždycky ta aritmetika, která je zatím schovaná, tak když v člověku něco vyjde, tak se na to buď může podívat zcela mechanisticky a říct, co je, že to je hezký vzoreček, anebo se může zamyslet, jestli v tom není schovaná nějaká zákonitost. To byla hlavní jaksi význam toho Eulerova vztahu, že jinak je vlastně zatím je schovaný princip, že každý přirozený číslo jde rozložit na součin prvočísel, což zase není tak překvapivý. Pokud se postavíme, že tenhle postulát je pravdivý, tak pak asi na pět řádků dokážeme ten Eulerův vztah. Ale jako tu souvislost mezi pi a prvočísly já upřímně řečeno osobně nevidím, že by byla nějaká překvapivá. Tak ještě jedna otázka. Jste si vědom existence nějakého problému, kterého je dokázané, že nejde dokázat, jestli je nedokázatelný? Já nejsem formální logik. Nejde dokázat, jestli je nedokazatelný. To byla taková ošklivější tvrzení o Riemannově hypotéze, které by nedokázalo vůbec nic. Mám takový dojem, pro mě tak nemám. Ono, co se týče té Gödelovy věty o neurčitosti, tak ona akorát říká, že v každém tom systému existuje nedokazatelné tvrzení, ale nikdy neříká, jak takové nedokazatelné tvrzení najít. A většina matematiků se shoduje, že vyhmátnout všechna nedokazatelná tvrzení v rámci dané sestavy axiomů v podstatě není možné. Jo.
a není je dost dobře možné charakterizovat. Jediný způsob, jak je dobře charakterizovat, je, že to jsou výroky, které jsou nedokazatelné v rámci dané soustavy axiomu. Tím jsou poměrně přesně popsány, ale říct o tomhle jednom konkrétním ty seš nedokazatelný. Jo? To je zajímavý problém třeba z teorie čísel. Ono existují čísla, kterým se z nějakého důvodu mně neznámýho říká normální. A to jsou čísla, která jsou charakterizována tak, že v jejich nekonečném desetinném rozvoji je jakákoliv konečná posloupnost čísel stejně pravděpodobná. To znamená, že když číslo pi třeba začíná tímhle s tím způsobem a já si řeknu, tato čtveřice 14, 15 tam je, a pokud by tohle číslo bylo normální, tak to znamená, že každá jiná čtveřice je tam stejně pravděpodobná. A můžu pokračovat dál, tato stotice tam je, takže každá jiná stotice je stejně pravděpodobná. A můžu pokračovat dál, zakoduju celou Bibli do čísel, a říct, tohle je 10 miliard znaků a protože prvních 10 miliard znaků tam je, tak těchto 10 miliard znaků je stejně pravděpodobných jako kterýkoliv. Takže třeba v rozvoji tohoto čísla je zakódovaná celá Bible. Celý svět, všechny knihy světa, já nevím co všechno. Matematici umějí dokázat, že takovýchto čísel je většina na číselné ose. Je jich nespočetně mnoho. Ale o žádným konkrétním to nevědí. Tak to je dost podobná situace, že? Tak, ještě nějaká otázka je? Tak zdá se, že už asi není tady. Poslední možnost. Poprvé. Takže dobře, takže tady definitivně není. Takže já ještě jenom moc děkuji za zajímavou. Děkuji.